Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním večerním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Teď mi ale volal, že se asi 5 minutek zdrží, protože řídil schůzi sněmovny, která se poněkud protáhla, je na cestě, takže během 5 minutek dorazí, takže se nic neděje. Nedá se nic dělat. Ale ještě předtím bych chtěl vám říci, co se dneska objevilo. Napsala spisovatelka Milena Tomešová, která se našla na kandidátce Pirátů do komunálních voleb, kam ji zapsali bez jejího vědomí na 10. místo. Jedná se o kandidátku na Praze 16 v Radotíně. Napsala otevřený dopis předsedovi Pirátů Bartošovi, ve kterém uvádí, že Piráti zneužili její dobré jméno a pověst, protože ona nepodepisovala žádnou přihlášku, nepodepisovala žádnou kandidátní listinu a její jméno tam dopsali bez jejího vědomí. A když se dověděla se to jenom tehdy, když jí to říkali v té Radotíně ti občané známí, že ji tam našli právě pod Piráty. Té paní se ozval pirátský poslanec Ferjenčík, protože pan Bartoš se vůbec neozval a vůbec se neomlouval, jenom to nějakým způsobem, řeknu to lidově, okecával. Teď doma jí zazvonila paní spisovatelce Meleně Tomešové, jakási paní představila se jako členka Pirátů. Ona jí pustila brankou na dvorek a ta paní odmítala odejít a neustále jí říká, aby s tím nic nedělala. Takže tady z tohoto případu vidíme, že se dějí v takovémto případě různé nesrovnalosti. Další dnešní informace je o tom, jak to dopadne v Radotíně s kandidátkou Pirátů, nevím. Ale každopádně by se mělo podat trestní oznámení na policii, protože to je v podstatě trestný čin manipulování s volbami. Podobné to bylo s Piráty i v Brandýse nad Labem Staré Boleslavy, kde na jednom ze svých billboardů napsali, že koalice Pirátů a STAN kandiduje s podporou města. Já osobně jsem se ptal stávajícího, stále ještě fungujícího starosty města, Vlastimila Picka, zdali město opravdu podporovalo konkurenční pro uskupení pana starosty konkurenční stranu. A on říká, že v žádném případě je to i podle zákona nepřípustné. Takže i toto se stalo z mé vlastní zkušenosti. Samozřejmě tam v tom Brandýse nad Labem se určitě lidé zvažují podání z jiných politických stran, pozvažují trestní oznámení. A ta třetice všeho zlého, dnes byla zrušena kandidátka ANO v Mníšku pod Brdy údajně pro nesrovnalosti s profesí jednoho z kandidátů, které by ta neschoda by mohla být příčinou pozdějších, píší tam, příčinou pozdějších nějakých diskuzí, takže kandidátka byla zrušena. Já se osobně ale domnívám, že pokud tam někdo napíše přepisem někdo špatné povolání, tak to se dá vysvětlit. Není to nic, co by vadilo tomu člověku kandidovat. Nicméně se domnívám, že tam šlo o zřejmě stejný případ. Jedná se o to, že ti vedoucí těch politických stran a hnutí opravdu nemohou, protože ty kandidátky si dělají místní organizace a oni opravdu nemohou za to, co tam napíší. Takže to je jenom taková informace. A teď už, vážení přátelé, tady vítám Tomia Okamuru, protože teď právě dorazil. Takže
Jenom se tady přivítá se Soňou a už si sedá. Jo, Tom... jo, tak dobrý den. Tomio, vítej. Bylo to, já jsem tady jenom uváděl pro tvoji informaci o tom, co se dnes stalo. Kandidátka Pirátů na Praze 16 v Rotíně byla napsaná, že tam byla žena, která tam vůbec o tom nevěděla. Hmm. Nějaká spisovatelka a další takové nesrovnalosti. Takže to bylo na úvod. Tak, ještě jednou. Tak dobrý Tomi večer. Tomio Okamura, místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, předseda hnutí SPD. Vítej. Tak dobrý večer tobě i posluchači. Po delší době jsme se tady opět setkali, protože seš v jednom kole. Máme před volbami, zeptám se teda na to, jak z tvého hlediska předsedy hnutí probíhají předvolební kampaně SPD. Já jsem tady jenom pro tvou informaci měl významné kandidáty do Senátu. Už tady u mě vystupoval dvakrát pan generálmajor Kula, vystupoval tady skvělý Ladislav Jakl. Dnes odpoledne od 5 hodin vystupoval generál Hynek Blaško. Všichni si podle reakcí posluchačů se posluchačům líbili a dokonce už tam psali, že mají jisté nějaké hlasy. Takže jak probíhá jako z hlediska tvého předsedy hnutí ta předvolební kampaň? Tak já myslím, že to probíhá na jednu stranu dobře. Na druhou stranu samozřejmě jsme neustále cenzurováni těmi mainstreamovými médii. A aby mi někdo nevytýkal, že jste stěžují vždycky tak všeobecně, tak já jsem udělal jednu věc, když mě po dlouhé době pozvali do Událostí komentářů České televize, je to asi 3 týdny, a nechal jsem si vyjet, řekl jsem, postěžoval jsem si, že jsem tam po dlouhé době, a ona mě tam nějaká editorka chtěla přesvědčit, že ne, že je Česká televize vyvážená. Ano, ano. Takže iniciativně a nabihla si, mi přinesla po tom pořadu seznam datumů, kdy od začátku roku pozvali zástupce SPD do vysílání. A přišla se pochlubit tím, že mě to byla nějaká brigádice jenom pro to večerní vysílání, že nás už pozvali 14krát. Takže od ledna do konce září byl zástupce SPD pozván do Událostí komentářů 14krát a s tím se přišla pochlubit. A já jsem říkal, paní redaktorko, 14krát? Tak mi ještě k tomu vědíte, kolikrát tam byl pan Farský s panem Gazíkem ze STAN, kteří měli poloviční výsledek než my. Kolikrát tam byl pan Kalousek a paní Adamová z TOP 09. Kolikrát tam bylo KDU ČSL. Všechno strany, které měly poloviční výsledek než my. A já vám garantuju, že to bylo mnohem více. Ona se zarazila a řekla, no, to asi máte pravdu. A já jsem říkal, a jak to? Když našich 540 tisíc voličů platí vám koncesionářské poplatky. Mlčela, ona neměla odpověď. A pak jí napadlo říct, no, KDU ČSL je tady asi často z toho důvodu, že je to bývalá vládní strana a že se jich potřebujeme zeptat. Já jsem říkal, no to si snad děláte legraci. No. Takže já vám řeknu, to jsou takový manipulátoři a podvodníci, takže vám říkám konkrétní číslo, zástupce SPD, poslanec SPD nebo zástupce jakýkoliv byl pozván pouze 14krát za 9 měsíců do pořadu Události komentáře. A to se neptal, a to jsem si ještě říkal, jsem, no víte mi taky Václav Moravce, protože tam jsem byl naposled pozván před 4 roky. Já jsem 4 roky nebyl pozván k Václavu Moravcovi do pořadu, protože prostě nás nesnáší, protože on je prostě podpůrce Evropské unie, on je podpůrce migrace. On má názor jako TOP 09, že jo, stejně jako pan Pospíšil, a nebo jako Piráti, že jo, a tak podobně. To znamená, jako to jsou takový podvodníci a manipulátoři, takže já teď říkám jasná čísla, jo, a posluchači si to můžou srovnat, kolikrát nás tam viděli, jestli mě tam viděli. No samozřejmě, že ne. To samý stav je s pořadem interview ČT24. Zástupce stanu, tady pan Farský s panem Gazdíkem nebo Bělobrádek a další, ty jsou tam vaření pečení. Ano, ano. Jo, přitom dostali 5% ve volbách. Jo, zástupce SPD je pozvaný stěží jednou za 3-4 měsíce. Jo. Já jsem tam viděl jednou tebe a jednou jsem tam viděl Jirku Kobzu. No, takže já jenom říkám, jakým způsobem se samozřejmě chovají, a takže to je taková ta odvrácená strana z té kampaně, že nemůžeme s tím vůbec nic dělat.
Problém je, že jsme si říkali, že teď se volí třeba i místo do Rady pro rozhlasové televizní vysílání. Ta volba byla mimochodem dnes, ani to nebyl zvolen, ale v podstatě jakákoliv snaha o zvolení kandidáta, který by ty věci rozhýbaly kritických české televizi, jako například Petr Štěpánek, tak v podstatě jenom, to vám řeknu informaci, kterou určitě nevíš, tak jenom do včerejška, dnes byla ta volba, chodilo až 200 e-mailů denně na všechny poslanecké adresy, na všechny ve sněmovně, od několika desítek neziskových organizací, politických neziskových organizací, které apelovali na poslance, co řeknu slušně, aby nevolili Petra Štěpánka. A to jenom z toho důvodu, protože kritický české televizi a ta česká televize, ti redaktoři jsou propojení s těma neziskovkama. Jasně. Nebo dokonce česká televize je přímo propojená s neziskovkama, jako třeba Člověk v tísni. Ano, tam jsou nějak participují finančně dokonce. No jasně, který sice mají líbivý název, ale přímo propagují na školách. To je například ten multikulturní program Jeden svět, kde dělají pro školy, kde propagují multikulturalismus, islám a tak dále a tak dále. To znamená, je to úplně otřesná záležitost. A to znamená globální svět samozřejmě, jo, to znamená odnárodnění, jsou proti vlastenectví, že jo, samozřejmě. To znamená, takhle, když se podíváme na dikci zákona o České televizi, tak ze zákona my jim jako nemůžeme přikazovat, co mají vysílat. Ale můžeme jim vytýkat tu nevyváženost. Ano. To znamená, ať si vysílají, klidně si tam zvou stokrát pana Pospíšila a já nevím, Piráty, ale stejně tak stokrát by měli pozvat opačné názorové spektrum. A to oni nedělají, tam je to porušení toho zákona. Ta četnost toho pozvání. Jo, že to musí být vyvážený. A to oni nedělají. Jo, to je prostě přímo flagrant. No prostě Česká televize se stala novou politickou stranou, která má rozpočet 7 miliard korun a je to normální, legitimní, mi to připadá jako politická strana plná politických aktivistů. A to je opravdu náročný, to znamená, když chcete kohokoliv dosadit kritického české televizi do Rady pro rozhlasové televizní vysílání, která tu vyvážnost má hlídat, tak se strhne neskutečná kampaň, špína a všechno. Jenom, aby v podstatě oni si udrželi ty korítka. No ale zpátky k té kampani, to znamená... Jednu technickou. Já jsem dneska v přestávce mezi jednotlivými pořady právě koukal na internet a tam jsem četl, že právě se pan Štěpánek vzdal kandidatury. No, protože oni se vylekali poslanci, ano, podle všeho. A on si zjistil, že by ho poslanci ANO nevolili a že by neměl šanci, tak to radši vzdál. Tak to radši vzdál. No, to znamená, tady přesně vidíte, že na jednu stranu Andrej Babiš kritizuje veřejnoprávní média. Na druhou stranu, když se má odhodlat k činu, tak se lekne a radši neudělá vůbec nic. To znamená, to je přesně ono. On vždycky řekne, teďka říká, jsem proti migraci. Když se podíváte na hlasování jeho europoslanců, anebo i když jsme chtěli navrhnout projednání ve sněmovně stanoviska vůči Maďarsku, tak hlasují jeho poslanci proti. Ano. Jo, to je neuvěřitelný a lidi mu to žerou, prostě tuhletu mediální masáž, jde skutek utek. Ale zpátky k té kampani. To znamená, takže to, že média nejsou na naší straně, Blesk nás cenzuroval přímo, takže například teď v těchto chvílích je předvolební debata Blesku na internetu. Zástupce SPD tam není pozván pod umělým důvodem, že prý se Blesk obává, aby tam nepadaly nějaké xenofobní a rasistické názory, které jsem nikdy neřekl a nikdo je nikdy za SPD z vedení je nikdo nikdy neřekl, ani z našich poslanců. A to znamená, chtěl jsem jenom říci, že tady probíhá otevřená cenzura. Na druhou stranu, my se soustředíme na kontaktní kampaň, my jsme hnutí, který nemá problém jít přímo za voličem, takže jak i posluchači ví, tak každý víkend jsem já a naši členové, i v pracovní naši členové, jsou petiční stánku, děláme přímo kontaktní kampaň, diskutujeme s lidmi, nabíráme konkrétní podněty v tom kterém městě, protože jsou to komunální volby, které lidi pálí. Já jsem to viděl na internetu, byli jste na svatováclavských slavnostech ve Staré Boleslavi. No, to jsem byl v pátek, ale v sobotu jsem byl už na akci v Karlových Varech a v neděli ve Strakonicích. No, takhle. Já jenom chtěl dodat, že tam jsem chtěl být taky, protože jsem ze Staré Boleslavy, ale nebyl jsem tam z jednoho prostého důvodu, vážení posluchači, protože jsem vezl v tu dobu ženu po docela náročné operaci z nemocnice. Takže to je jasné, že ji nenechám jít s taxikem přeci. Tak jenom na vysvětlenou, protože už se mě lidi ptali, že jsem tam nebyl, takže bez jsem jít z nemocnice. Tak, můžu pokračovat. Jasně, jasně. Já jsem to předem samozřejmě věděl, dostal jsem o tebe zprávu, takže děkuju.
A my jsme to neovlivnili, tento datum propuštěný. Samozřejmě, no a hlavně přeju Soně brzký uzdravení, já jsem si ji před chvíli ptal, no, a jak to se má, tak ono je to vždycky náročný, když po té operaci bolí to. Takže samozřejmě přejeme, myslím, i posluchači, aby všechno dopadlo dobře, aby to bylo v pořádku. No a k té kampani, takže my děláme kontaktní kampaň, vydali jsme vlastní noviny opět na vlastní oči opakovaně, máme plakáty, billboardy, asi si posluchači všimli, že ty jsou neuvěřitelně ničeny politickou konkurencí. V podstatě už mě lidi psali, i když napsali, že nás nevolili a nevolí, dokonce mi napsali voliči jiných stran, tím chci říct, že si všimli, že snad součet poničených billboardů a plakátů SPD je snad, kdyby se sečetli všechny ostatní zbylý strany, tak SPD, to znamená, tak v podstatě neuvěřitelně nám prostě politická konkurence, ti vandalové a jejich příznivci nám prostě ničí, to, že ničí nám naše billboardy, plochy, nás to stojí velké peníze samozřejmě a nás to stojí samozřejmě velké peníze, ale prostě snažíme se to přelepovat, snažíme se být aktivní, ale to, podívejte se na to, kdo je tady skutečně demokrat. My po celou dobu vyzýváme občany, aby přišli k volbám. Ostatní strany vyzývají, anebo jejich příznivci, aby ničili násilně vandalismem a kriminálně v podstatě tu svobodnou soutěž a ničili cizí majetek. Je všeobecně známé, že například kandidát Pirátů na druhém místě ve Zlíně, tak už byl zadržen policií, hrozí mu rok odnětí svobody, protože policie pátrali po tom, kdo tam zničil dokonce 200 fasád domů a podobných ploch posprejoval. A to byl kandidát, jmenuje se Stake, nebo Stacke se to píše, jo. A byl na druhém místě za Piráty na zlínský magistrát, to znamená, by se tam dostal. Byl zastupitelem. A až po policie pátrala po tomhletom neskutečným vandalovi ze strany Pirátů, takže vidíte, že se to potvrzuje, je to černé na bílém, dokonce to proběhlo i z malinké zmínky těmi mainstreamovým médii, protože už to nešlo ututlat. A poté, co policie zveřejnila záznamy z kamer, tak mu jeho známý řekli, no seš to ty, měl by se sít radši přiznat, tak on se pak šel přiznat. Jo, jinak, kdyby policie nezveřejnila ty záběry, tak takovýhle pirátský vandal se normálně dostane do zastupitelstva, vesele kandiduje a všechno mu projde. Takže tyhle ty manýry těch anarchistů a těch pirátských extremistů, to my absolutně odmítáme. SPďák, já si neumím představit, že by kdokoliv z nás, ale to nikdo z nás nikdy neudělal, že by někomu zničil plaka, posprejoval a tak dále. A u nich je to normální, u té politické konkurence. A všimněte si, jak ty mainstreamové média to nechávají úplně bez povšimnutí. Oni to nechávají, že je to jako samozřejmost. Dokonce včera bylo teda úplně zajímavá věc, to byla náměstí Míru, kde my jsme raději zrušili naši nahlásenou akci SPD Praha. Tam organizovala akci, protože levicoví extrémisti Antifa, což je vlastně teroristická organizace, kterou otevřeně podporuje Ivan Bartoš, předseda Pirátů, která byla Spojenými státy americkými oficiálně uznána jako teroristická skupina. Pravda, že ji uznali jako teroristickou skupinu zatím jenom v jedné zemi na světě, a jsou to ale právě Spojené státy, tak s vlajkami Antify vlastně ohlásili, že budou dělat protiakci na náměstí Míru proti nám. A my jsme tu naši akci radši zrušili, protože nějaký násilníci a nějaký extrémisti, aby nám schválně narušili akci za přítomnosti médií, kteří potom napíšou, jako na akci SPD, to, že byla nějaká agrese nebo nějaká potyčka, to poškodí nás. Takže my jsme tu akci radši zrušili, měli jsme jenom u východu z metra petiční stánek s našimi peticemi. Takže oni se uchylují normálně k násilným fašistickým metodám, jako ti političtí odpůrci. Dokonce jeden tam psal, že na tu demonstraci půjde, aby našim členům dal pěstí. Jo, to znamená, to je Antifa. Násilí, kriminální živly jsou to, a organizovala to tam ta anarchistická skupina Kolektiv 115. To je ta skupina, která podporuje tu Žižkovskou kliniku, společně s Piráty. Ano. Tu Žižkovskou kliniku, to znamená zcela nelegální protizákonní vlastně vniknutí a obývání cizí nemovitosti, což prosazují právě ti Piráti a ti další, tyhle ty TOP 09 a ta strana zelených, jako potažmo, teda bych řekl spíše. Takže
Opravdu ta kampaň je velice drsná, musím říct, z tohoto pohledu, protože naše politická konkurence opravdu se uchyluje k násilnostem, k vandalismu a ke kriminálním věcem. No a my jako SPDáci spíš agitujeme, rozdáváme letáky, chodíme s peticemi, vysvětlujeme lidem náš program, nabíráme konkrétní problémy v těch daných městech, nabízíme řešení, které budeme prosazovat potom v zastupitelstvech. Takže to je v podstatě kampaň. Takže mě to rozhodit nemůže, já jdu za programem, protože nám samozřejmě fandí obrovské množství lidí na všech těch akcích, kde já chodím každý víkend po republice. No a ty sprostáci, kteří nám nefandí, tak prostě s tím jejich násilí asi těžko něco uděláme. Jenom jsem překvapený, že někdo nějaký Piráty opravdu může volit, protože jak někdo, kdo podporuje prostě takovou prostě teroristickou skupinu Antifa a má takovýhle metody kampaně, normálně to je nástup fašismu úplně, jo, tak prostě jako ho někdo může volit. Já to vůbec nechápu. Já jsem myslel, že jsme pro demokracii. Já to mám osobní zkušenost vlastní. Za prvé, ve Staré Boleslavi Brandýse nad Labem, to je 20-tisícové město, kandiduje 9 politických stran a hnutí, včetně tedy SPD, nás SPD. A veškerý ten politický takový boj tam probíhal v korektním duchu až na jednu výjimku, a to byli právě Piráti, kde je jakýsi pan Zandl, psáno Zandl, nevím, jestli to je německy nebo česky, tak ten tam zveřejňoval vyložené lži, urážky, dehonestace nejenom mě osobně a SPD, ale i ostatních konkurentů. Takže jsme se shodli s ostatními partajemi, se kterými sice soutěžíme, ale korektně, že to byla jediná kandidující strana, je to koalice ve Staré Boleslavi Brandýse nad Labem, je to koalice STAN Piráti, která se uchýlila k tomuto nečestnému způsobu politického boje, a navíc se tam objevili, a já jsem předpokládal, že to bylo opět z této strany, zničené plakáty, které tam byly vylepeny SPD, pomalované různě a přimalovaný, no, ničili plakáty, protože nikdo jiný tohle to nedělal než Piráti, tak předpokládám, že to bylo oni. No, já jsem na to chtěl říct, že opravdu oni říkají, s kým budou spolupracovat, s kým ne, ale já vám tady říkám, že my s Pirátama nikde spolupracovat nechceme. Nebudem. Že oni jsou jako s extrémisty a anarchisty, což je Pirátská strana, my nechceme spolupracovat. Ne oni s námi, jak pořád se snaží podávat média. Oni s námi taky ne, protože my chceme prostě pořádek, právní řád, což je přímo v rozporu s jejich anarchistickým programem. Ano, oni jsou to anarchisti. A v podstatě třeba o tom svědčí konkrétní návrh zákona. Já jsem to měl příležitost vysvětlit v aréně u Mirka Soukupa na TV Barrandov minulý týden, kdy se tam lživě rozkřikl pan Michálek, předseda poslaneckého klubu Pirátů, že jsme prý hlasovali proti zákonu o registru smluv a že prý nechceme potírat korupci. Já jsem řekl, pane Michálku, teď vy jste anarchisti. Vy jste navrhl, aby byly zveřejněny smlouvy, jo, i například u jaderné elektrárny Temelín a jaderné elektrárny Dukovany. Vy navrhujete, aby byly zveřejněny smlouvy i Budvaru, který se pohybuje na tržním prostředí. A vy si vůbec neuvědomujete, že z těchto firem plynou obrovské peníze na dividendách do státního rozpočtu, abychom měli potom na důchody a na podporu třeba pracujících rodin s dětmi a podporu invalidů. A vy prostě úplně anarchisticky prostě tady tlačíte na to, aby se i strategické prostě podniky, strategické firmy, jsou to rozvodné sítě třeba naše, jsou to vodovody, vodovodní řád je to, anebo jsou to prostě jaderné elektrárny, anebo třeba Budvar, státní podnik, který, kdyby se všechno zveřejnilo, tak prostě Anheuser-Busch, americký Budweiser, no tak ten získá všechny informace a, to, že, jako, a je to prostě konec. Takže vy úplně anarchisticky, hlava nehlava, zveřejňujete, máte návrhy, a hlavně se mi zdůraznila, to je ta pointa, to jsem tam řekl, vždyť my jsme, a že prý jsme hlasovali proti, já jsem ho opravil, tu jeho lež, že oni lžou, jako když tisknou. My jsme ale přeci nehlasovali proti, pane Michálku, nelžete. A dali mi ostatní tam, co tam byli hosti, za pravdu. My jsme hlasovali pro odložení do doby, než rozhodně ústavní soud. Protože tam se čeká na rozsudek ústavního soudu. Právě z tohoto důvodu,
Jo, a ty piráti lžou v televizi, že jsou ostatní proti korupci, protože jim jejich tenhle ten návrh neodsouhlasil, oni nechtějí ani čekat na rozsudek ústavního soudu, oni hlava nehlava chtějí úplně všechno poškodit prostě i českou ekonomiku, i český prostě bezpečnostní rizika jsou tady. Tak, veliké, ano. A my naopak jsme navrhovali, že jsme pro transparentnost. My navrhujeme rozšíření pravomocí nejvyššího kontrolního úřadu s tím, aby mohl konečně začít dávat i finanční sankce. To znamená, aby do toho někdo samozřejmě viděl, aby do toho viděl nezávislý úřad, aby mohl mít dávat i finanční sankce, což dnes nemůže. Takže aby i na tyto strategické firmy a strategické prostě oblasti byl dohled, včetně, jestli se tam nekrade. Včetně České televize a rozhlasu. Ano, včetně České televize, včetně Českého rozhlasu, včetně Česu samozřejmě, aby se tam nemohlo krást, takže o tom žádná. Ale my máme návrhy systémové, my máme návrhy prostě ty, který prospívají České republice a ne totální anarchie a lež. Takže teď jsem vám dal příklad. Ten zákon se jmenuje o registru smluv, určitě to z úst Pirátů ještě párkrát uslyšíte. Ten jejich návrh je totální paskvil právní a lidi na to skáčou. Jo, to prostě je totální anarchie a destrukce normálně České republiky, co tady tato strana předvádí. Oni si totiž asi ti Piráti neuvědomí, že kdyby se zveřejňovali podrobnosti třeba jaderné elektrárny Temerín nebo Dukovany, tak teroristické skupiny mají své analytiky, tedy by tam našli přesně to, co by tam hledali a mohlo by tam dojít k sofistikovanému teroristickému útoku díky zveřejnění některých citlivých informací. Na druhé straně, co říkáš tomu, že Piráti panem Bartošem tvrdě prosazují a dali návrh na to, aby byla legalizované pěstování indického konopí, marihuany, a to v počtu 5 kusů na osobu. To znamená, že 5členná rodina by měla 25 stromků a to už je docela slušná porce. No moment, ale ty jsi neřekl to B. Abychom dokreslili návrhy Pirátů na zlepšení ekonomiky České republiky. Oni řekli, že to bude vítaný příjem do rozpočtu, z toho bude daň a že to je jejich návrh na to, jak zvýšit příjmy do rozpočtu. To řekli opakovaně v televizi. No tak to všichni jsme pav. A poté, co se jim smáli, já jsem sám u toho pořadu byl, taky bylo v aréně Mirka Souba, už jsem to slyšel v jiném pořadu, kde jsem taky byl. Tak přestože se jim tam publikum úplně vysmálo, tak oni to opravdu opakujou pořád, protože oni to mají programu. Znamená, pirátský návrh, jediný návrh, který jsem zatím slyšel od Pirátů, jak zvýšit příjem státního rozpočtu, je, že zlegalizují drogy a že z té daně, z té prodeje těch drog, že to bude zvýšení příjmu do státního rozpočtu. Vážení přátelé, já si myslím, že už to jako nemá dalšího komentáře tohleto, protože to je taková blamáž, že to snad není možný. Blamáž to je to nesmysl, ale je to přesně cílený před volbami. No. Protože si uvědom, já jsem schválně statistiky a byl jsem zhrozen, kolik procent dětí základní školy má už minimálně jednu zkušenost s marihuanou. Je to veliké číslo, nebudu ho opakovat. A tam jsou mezi tím i prvovoliči v těch komunálních volbách. A ti byli osloveni, a mám to z vlastní zkušenosti, protože jsem se takového jednoho prvovoliče ptal, koho bude volit v komunálních volbách. No Piráty, protože budou moct pěstovat marihuanu. No. Tak to, proto to bylo cílené. Jak pro komunální, tak pro senátní volby. Ale je to něco příšerného. No, já tu mi ještě můžu dodat. Omlouvám se, já jsem tady dostal občerstvení jako vždycky od paní Soni, tak jsem si kouzl, že já jsem nevečeřel, jo. Jasný. Protože já jsem do 19 hodin řídil schůzi sněmovny a než jsem přijel jsem ke Kladnu, jsem tam měl krátký jednání, tak tady uvítám, že jsem si mohl vzít ten chlebíček. My si počítáme. Takže omlouvám se posluchačům. Ale na tomhle tom vidíte přesně rozdíl a k tomu jsem chtěl dojít, takže ne tady nějakou lacinou kritikou někoho, nebo já jsem dával konkrétní argumenty. Jaký je rozdíl mezi SPD a těmi probruselskými stranami? Ať je to Piráti, TOP 09, KDU, ČSL, Hnutí ANO a tak dále. Třeba poslankyně Hnutí ANO přeci navrhuje ten zákon, aby už vlastně rodič nebyl otec a matka, jo, aby rodina už neměla definici od otce a matky, ale aby to byl rodič. Rodič jedna, rodič dva. Ano, že už to nebude otec a matka, takže mají takovýhle návrhy taky poslanci Hnutí ANO a ten zákon tam leží teďka už, jo. To znamená, oni v podstatě největším nepřítelem těchto lidí je vlastenec. Ano. Protože oni chtějí vlastně úplně vykořenit, zrušit tu identitu, aby se ten člověk nemohl s ničím už identifikovat, aby to byla beztvará globální multikulturní masa. Tupá, ještě navíc. Tupá, která, to je i ta inkluze ve školách, ano. Všechno, která v podstatě
se stane jenom velkým stádem spotřebitelů, snadno ovládaný stádem spotřebitelů, takže potřeba, takže jim, oni si myslí, že je dobrý to promíchat těma migrantama, jako jo, že to vlastně nebude to sociální pnutí, ono, že je to ještě dobře, jo, protože vlastně, a jenže směřuje to k jedné věci. Oni chtějí, aby to byla velká, beztvará masa, která nemá žádné ukotvení, to znamená ani v tom vlastenectví tím pádem, ani v ničem jiném. Tím pádem je to snadno ovládatelné právě tím nadnárodním řízením. Česká strana sociálně demokratická to má přímo napsané v programu, ano, že prosazují globální světový řád. Ano. Já jsem byl v šoku, já jsem na Facebooku zveřejnil i číslo té stránky a naskenovaný ten odstavec z jejich programu, co mají na internetu. My už jsme to říkali asi před rokem a půl. No jasně, globální světový řád prosazují a tyhle ty strany ho mají. No to bys, já myslím, že posluchač Svobodný rádio to musí šokovat, čemu může věřit vůbec někdo, to snad není možný. To znamená, oni jsou protinárodní, oni jsou probruselský a v podstatě oni věří tomu, že je dobré, když tady několik nadnárodních velkých korporací bude ovládat tu masu. V podstatě, že je to správně. A teďka cílem těch globalistů, v podstatě, co je cílem? Protože když tady bude to imigranti, sociální pnutí, všechno, tak se ta masa nebude vlastně stěžovat na nic, protože je sužovaná sama svými problémy. Nikdo nebude reptat, ale hlavně poběží spotřeba. Protože každý potřebujeme jako stádo, jako zvíře v nějakém stádu, budeme potřebovat samozřejmě jíst, pít, omlouvám se za slovo kakat, čůrat, topit, jo, jako svítit a už to běží, chodí do práce, jenom složenky platíte, všechno, hlavně do ničeho nemluvte a ti, co to řídějí, tak ty nás budou řídit, prostě přikazovat a to jim dělá dobře a budou bohatnout. To je zrůdný plán. Ten plán už tady historicky byl, ať to byl bývalý Sovětský svaz, ať to byl Hitler, ať to byl Napoleon, ať to byla Římská říše. Periodicky, jasně, periodicky se to opakuje, že nějaká skupina lidí má pocit, že musí ovládat ostatní a globalizovat. Vždycky v minulosti to skončilo vždycky válkou. Jo, vždycky to skončilo válkou, protože postupně se ty jednotlivý národy vždycky vzepřely, jak těch národů přibývalo, pochopitelně. Protože potom vlastně ty potřeby těch jednotlivých národů už nešlo skoordinovat, už nešlo vyhovět všem a začalo se to samozřejmě klížit a začaly být problémy. Přičemž ten globalista to chtěl udržet za každou cenu vždycky, protože chtěl ovládat ty masy a měl tu utkvělou představu. No a v podstatě tady vidíme ty neomarxistické tendence. Prostě to je prostě Evropská unie typický neomarxistický projev. Projekt. Kdy v podstatě oni se snaží narušit to tradiční fungování té společnosti, to znamená rodina například, jo, otec, matka, babička, dědeček, dítě, jo, a tak dále, jo, anebo že je normální pracovat, jo, jo, že je tady prostě muž, žena a tak dále, tak oni se snaží narušit tyhle ty přirozený principy tím, že pojmenujou jiné principy, například, že vlastně rodina není muž a žena, ale že vlastně rodina, která může mít dítě, může být i muž a muž. A teď to určí tu skupinu, řeknou, že je ta skupina nějaká ubližovaná, vlastně uměle to vytvoří a ta masa hlavní vlastně na to má doplatit tím a vlastně vzniká ta pozitivní diskriminace. Stejně tak typicky neomarxistickým příkladem je té tendenci v Evropské unii, že pod rouškou zachování bezpečnosti se vlastně odzbrojí občané. Jo, to je ta směrnice třeba Evropské unie. Takže typicky, přitom rozumný člověk si řekne, počkejte, za A, legální držení zbraní nikdy nebyl problém, ani v Čechách s tím nemáme žádný problém. Za druhé, jakýkoliv terorista přeci nebude mít legálně drženou zbraň. Je to přesně naopak, ale jim to nevysvětlíte, protože oni to mají prostě tento globální plán. To znamená přepsat v podstatě ty přirozené lidské pocity, to přirozené lidské chování, přepsat tu mapu toho našeho cítění do různých nepřirozených struktur, aby se to narušilo. To je v podstatě ten neomarxismus, ten neomarxistický plán Evropské unie. Prostě protože tenkrát ten marxismus se projevoval tím, že tady byl nějaký vytvořili vlastně ideu proletariátu a nějaké buržoazie. To dneska už není, takže v podstatě ty takzvaní neomarxisti si vytvořili nové skupiny, které jsou nepřátelské nebo utlačované a na základě toho vlastně přepisují přirozené mapy lidského chování a v podstatě se to postupně začínali vymykat rukou a vlastně sílí čím dál víc ten odpor vlasteneckých stran, posilují, protože čím dál víc lidí a národů si uvědomuje, to je divný, my se v tom cítíme špatně. Že vlastně my chceme být identifikovaný s Českou republikou, nebo Matteo Salvini. Němcem, Holanděnem, jasně, my jsme přeci Italové, že jo, já to mám nějakou historii, proč se to tady takhle dělá? No. To znamená, v podstatě už vzniká ten rozpor a opravdu se bojím,
aby v podstatě, mimochodem, globalistický plán v malém byla i ta Jugoslávie, to já nechci zabíhat do podrobností, ale když se prostě národy s odlišným náboženstvím a odlišné národy pospojovaly pod nějakou tenkrát v nějakým kontextu a pak se to ale byla snaha to uměle udržovat, kdy už to nevyhovalo a skončilo to totálně tragickou válkou, že jo? A to bylo v Evropě přitom, v Evropě. Ona ta válka nebyla vyprovokovaná těma státama, ale byla to vyprovokovaný právě to Evropskou unii NATO. Přesně, přesně. No moment, to je pravda, ale využilo se toho, že právě... No využilo se toho rozdílného náboženství. Přesně, že to byl svazek vlastně jakoby určitý slepenec. Určitý slepenec, že jo? Jo, to znamená nejhůř se samozřejmě tyhle ty globalisti, proto jsou pro ně noční můra ty vlastenecký strany takhle agresivně proti nám bojujou. Bohužel ty mladí lidé, mnozí, ne daleka všichni, co absolvují ty studia, toho, ty multikulturní studia. Já nestačím zírat, co se dneska vypisuje za obory na vysokých školách. Já taky ne, už jsem to tady obor říkal. Multikulturní studium, no to je úplně uměle vypsané obory. Nebo ty filozofické fakulty, tam přímo mají hodiny multikulturalismu. Dokonce i na pedagogických fakultách už to. Na pedagogických fakultách, kde se učí učitelky, studují vysokou školu pro první stupeň základní školy, tak mají už v rámci univerzity mají hodinu multikulturalismu, kde právě jsou jim vymývány mozky našim mladým lidem, vysokoškolským studentům, že vlastně multikulturalismus je správný a že vlastně vlastenectví není správný. Je to děs. A třeba my, když jsme usilovali jako SPD, abychom mohli třeba udělat přednášku na té škole, nebo někdo z nás lidí na opačné téma, na vlastenectví, tak nám to není umožněno. Není to umožněno. Ne, že tam bude politik, ale že tam pošleme i odborníka, ne politika, jako jo, který vám opačí. Nechtějí to umožnit. Jo, přitom oni to mají přímo jako předmět, ale výukový. My jsme chtěli třeba jenom přednášku, která není ani klasifikovaná, nic, ani to nechtějí umožnit. To znamená, já vám řeknu, že ten tlak je opravdu obrovský. Bohužel nám jako utíká trošku, nebo nechci, že ujíždí vlak, ale ten vlak doufám teďka už brzdíme, tím, jak vlastenecké strany posilují, ale musíme posilit mnohem více. Ale když vidím tu nejmladší generaci, která skutečně na těch středních školách a na těch vysokých školách absolvuje tyhle ty hodiny, kde jim vymývají mozky tím, jak Evropská unie je skvělá, jak je Brusel skvělý, ten globální svět je skvělý, tak skutečně v podstatě ty mladí lidi za to často ani nemůžou, protože absolvují takovou výuku a ta škola jim zcela v rozporu s jakýmkoliv prostě normálními postupy jim nedá prostor na opačný názor. Aby tam byla i přednáška o vlastenectví a jiná. Nedá, aby si mohli sami udělat obrázek. Proto paradoxně je teda pravda, že my máme mnohem vyšší podporu třeba u mládeže, která je z učilišť. Jo, ale ne proto, že, jak říkají tíhleti rádoby intelektuálové, pseudointelektuálové, že nás, že třeba méně vzdělaná mládež. To není pravda. Oni ale tam neabsolvují právě ty hodiny toho multikulturalismu a to vymývání mozku. Proto oni prostě tíhle naopak mají zdravý rozum, protože ví, že je to o práci, mají rádi svoji vlast, protože v podstatě vidí, že vyrostli v České republice se svojí rodinou, jo, a v podstatě si zachovali paradoxně právě ten, nechci paradoxně, ale oni si zachovali ten zdravý rozum. Normální pracující člověk, který prostě normálně chodí do práce, vychovává normálně své děti, jo, ale takže tam je to v podstatě takhle. Takže znova říkám, tahle ta kampaň je strašně důležitá. Jsem rád, že nás otevřeně video pozdravím, videem podpořila i Marine Le Pen, i Matteo Salvini, takže kdo z diváků sleduje můj Facebook, jsem ty videa zveřejnil. Samozřejmě naši přátelé na nás nezapomněli. Samozřejmě Matteo Salvini ví, kdo je ten pravověrný vlastenec a kdo dělá opravdu upřímnou protiimigrační politiku a protiislámskou. Ne Andrej Babiš, který se prší italský ministr vnitra velice dobře, ví, kdo je kdo a kdo to jenom předsírá pro své zájmy. Proto otevřeně podpořil videem, pochopitelně nás, my se známe 3 roky osobně, že jo, s Mattem Salviniem i s Marin více než 3 roky, takže tuším, takže ví, kdo jsme kdo a samozřejmě ti letí významní evropští politici neskočí na lep Andrej Babišovi, který najednou začne říkat něco jiného, protože Matteo Salvini je bývalý europoslanec a vidí přesně poslance ANO i Marine Le Pen, jak tam hlasují ve skutečnosti, takže oni se nechají opít rohlíkem, pochopitelně. To znamená, oni mají taky problémy, nejenom SPD tady u nás,
ale třeba například Marine Le Pen teďka čelí to, že ji chtějí dokonce zavřít nebo nechat vyšetřit psychiatry, jestli není blázen. No. A na Matteo Salviniho nějaký prokurátor ze Sicílie podal žalobu. No, tak máte pravdu, přesně, je tam snaha o kriminalizaci vlastenců a těch, co prosazují tvrdou protibruselskou politiku, politiku proti centralismu. A proti migraci. No, přesně, hnutí ANO a další strany, v podstatě všechny, kromě SPD, jsou prostě centristickými stranami, které chtějí, aby to bylo ovládáno z jednoho evropského centra, to znamená z Bruselu, včetně KSČM, bohužel. Že tím, že podpořili tuhletu vládu ČSSD a ANO, a já myslím, že jí to voliči dají pěkně sežrat i ve volbách, tak prostě úplně zradili celý svůj program. Všechno, co za ANO zradili. Do té doby si ještě někdo říkal, jo, KSČM, to je ještě strana, která, dejme tomu, není tak servilní prostě vůči Evropské unii. Teď všichni vidě, úplně se vytratili. Dali důvěru vládě, servilně jenom, už jenom mlčí, to, že jo, výměnou za pozice a v podstatě absolutně podporujou prostě pro bruselský proud, podporujou, aby pan, co tady pan Hamáček říká tady v OSN, no to je děsivý, já nevím, jestli jste na Svobodném rádiu rozebírali minulý týden, co řekl v OSN na té konferenci o globálním paktu. Budeme se o tom bavit v pondělí. On normálně řekl, Hamáček, jo, bez mandátu sněmovny, já jsem to navrhoval dvakrát ve sněmovně, aby jsme k tomu přijali usnesení sněmovny za úkoly vládu. Andrej Babiš, poslanci hnutí ANO i zbylí to odmítli, samozřejmě Piráti jsou absolutně proti. Proti tomu, abychom přijímali nějaká vlastenská usnesení, tím mám na mysli. A Hamáček tam jel proti tomu. Já jsem s tím mluvil osobně. On říkal, ale ne, my z toho nebudeme odstupovat. Mi říkal, já jsem říkal, odstupte jako Maďarsko. On říkal, ne, řekl mi to na rovinu, protože on ví, že má podporu Andreje Babiše. Ano. Protože Andrej Babiš je prostě Babiš je globalista a centrista. A normálně, on tam řekl, normálně při svém vystoupení, mimo jiné řekl, no, že podpořil vlastně to, tu změnu, že by OSN mohlo už hlasovat, ne, že musí souhlasit všechny členské země, ano. Ale to většinové hlasování. To znamená to samé, co prosazuje Evropská unie, jo, aby vlastně o nás bez nás, vlastně to je, takhle vznikla Mnichovská dohoda, v podstatě, že mocnosti nás přehlasovali, no tak případ Mnichovské dohody nás ani nepřizvali, ale v podstatě je to bledě modrý podobný koncept. To znamená, to vlastně teďka navrhoval v tom posledním projevu Jean-Claude Juncker, předseda Evropské komise, že by se mělo změnit to, řekl systém hlasování, systém hlasování v Evropské unii, od toho jednomyslného hlasování, na to většinové hlasování. To znamená, že by stačila vlastně prostá většina členských zemí, takže by nás nikoliv přehlasovala v Francii, Británie a tak dále, a to nehledě na to, že konkrétně v europarlamentu oni mají mnohem více europoslanců, protože je to přepočítané na počet obyvatel než my, to znamená, my tam budeme hrát úplně, budeme jenom ovcema, který jim slouží k laciný pracovní síle, což už jsme teď, a k tomu, abychom konzumovali prostě i druhořadé potraviny. Jinak to je celkem logické, protože oni zjistili, že v první řadě Polsko, Maďarsko a nejsou si jistí u Itálie, i když tam Conte je takový lavírovací ten, ale Polsko a Maďarsko, kdyby řekli, že s tím nesouhlasí, takže když by bylo to hlasování tak, jak je doteďka, jednomyslné, no tak by to nemohlo být. A jak by to jednou neodhlasovala ta Rada Evropy, což jsou premiéři, tak by se k tomu nesměli nikdy vracet. To je podobné jako ústavní zákon u nás, když zamítne Senát. Proto to chtějí udělat tím prostou většinou, protože potom by takové ty země rebelenské jako jsou... Oni by nás berou Čechy taky tak. No ale není tomu tak, jsou to Poláci a Maďaři, že jo? A dneska Italové. Jo, jako to tady Andrej Babiš nafukuje vždycky. Vzpomeňte, jak Andrej Babiš v červnu byl na té konferenci s Merklovou a vítězoslavně obelhal, a my jsme to jako jiný zveřejnili, skutečná fakta, vítězoslavně obelhal tady občany, říkal, já jsem zabránil migraci, jo? A opak byl, a média ho samozřejmě citovali, především jeho média. A opak byl pravdou, žádné migraci nezabránil. Naopak, poté vznikla ta vlna těch lodí do té Evropy a naopak se proláklo, že tu akci Sofia, jo, což je vlastně přímo se tak nazývá akce Evropské unie, ale akce asi dvouletá akce,
Evropská unie vyčlenila peníze na takzvanou akci SOFIA, kdy v podstatě najímá a platí lodě politických neziskových organizací, i tu loď Aquarius mimochodem, který dováží do Evropy ty migranty. Jo? A to odsouhlasila Evropská unie. A jenom díky této takzvané akci SOFIA, což není jednorázová akce, proto to tady takhle se snažím vysvětlit, to se jmenuje prostě program SOFIA, tuším, je to asi dvouletý program, který má končit právě, tuším, na konci příštího roku, nebo letošního nebo příštího roku, tak jenom přes tyto lodě bylo přivezeno do Evropy, tuším, 49 nebo 48 tisíc migrantů. Jo, to znamená, že vyzvedli ve Sredozemním moři a místo, aby je vrátili, tak je přivezli sem. A Andrej Babiš minulý měsíc byl summit ve Vídni, kde teda nebyl ani Hamáček, ani Babiš, ale za vládu tam byl vyslán náměstek ministra zahraničí pan Landovský, který je mimochodem lídrem za ČSSD na pražský magistrát. A ten tam jménem vlády pochválil tuto akci SOFIA, jak je to výborná akce. A Babiš České republiky na tiskové konferenci řekl, že je taky spokojený s touhletou akcí SOFIA. To znamená, Babiš otevřeně vůči Evropské unii, když se ho ptá Evropská unie, podporuje migraci. Otevřeně podporuje bruselskou centralistickou politiku. A tady se marně snaží vždycky obelhávat. Všimněte si, jak před 14 dny nebo před 3 týdny řekl, že sníží peníze těm politickým neziskovým organizacím. Ustoupil to. Za 3 dny otočil a ještě jim přidal peníze. Protože v návrhu na státní rozpočet pro příští rok, ano, v návrhu na státní rozpočet pro příští rok jsou zvýšené peníze pro neziskové organizace. A mimochodem je tam zvýšení miliardy jsou tam zvýšené na takzvané neadresné sociální dávky. Neboli krátce řečeno, jsou to sociální dávky pro nepřizpůsobivé, jo, které nejsou ničím podmíněné pod žádnou třeba pracovní minulostí anebo tímhletím. To znamená, Andrej Babiš, opravdu ta politika je absolutně otřesná. Jo, otřesná. A já nechápu, že to lidi nevidí. Nechápu, že to lidi nevidí. Ani neplní sliby. A je to přímo katastrofální politika. To znamená, já jsem tady řekl nějaké věci, které opravdu jsou velmi nebezpečné. Ten Hamáček opravdu razí tvrdě prostě globalistickou pro bruselskou politiku. Babiš to mlčí. Já znám Andreje Babiše, jakým způsobem on to pak bude komunikovat. On tomu, k tomu mlčí, protože mu to vyhovuje, potřebuje dotace a potřebuje být za dobře tím pánem s Bruselem, že on vlastně bez dotací by jako podle všeho musel zkrachovat, protože on má opravdu miliardy dotace ročně z našich daní, že jo? A v podstatě on potom před volbami, až ho budeme kritizovat v minulém volebním období, tak řekl, ale ne, ministrem zahraničí bylo tady pan Hamáček, ČSSD, on za to může. A Hamáček bude zoufale říkat, protože on bude zoufale říkat, ne, vy jste byl premiérem, jsme to přeci odsouhlasili na vládě. A on řekne, to známe Andrej Babiš, řekne, vylžete, to není pravda, jako vylžete, to takhle není. Přebije to a spousta lidí mu zase uvěří. Jo, to je hrozně chytrá politika, jo, kdy on obelhává všechny. Vezme si totálně slabýho koaličního partnera, respektive dva slabí, který propadli ve volbách, ČSSD a KSČM. Okamuru, který by nemlčel a samozřejmě šlapal by mu na paty a prostě jakýkoliv porušení programu, domluveného programu, bych mu to prostě metl do obličeje, že takhle teda ne. Takže si vybral slabý koaliční partnery, aby si mohl dělat, co chce. Aby si dělal přesně tu politiku, která mu v zákulisí vyhovuje. A protože má tak slabý koaliční partnery, který v podstatě pan Hamáček absolutně nikoho nezajímá, ani si ho lidi pořádně na ulici po něm nevšimnou, že prostě on to charisma nemá, bohužel. A KSČM v podstatě taky se nějak neprojevuje. Tak on potom před volbami čistě řekne a osolí je a řekne, ale to vy jste přeci dělali, vy jste měli ty rezorty. Jo, takže a když tady vznikne něco nebezpečného, nějaká nebezpečná situace, betonový zátarasy zase na Vánoce budou všude, na vánoční trizi, on řekne, ale já nejsem ministr na to, on za to může, on má na starosti tyhle ty věci, přitom celou dobu hlasují pro migraci v Evropském parlamentu. Je to tak. Jako je to, já to čím dál více do toho jako ponožu, respektive tohle už jsem všechno odhalil samozřejmě. A je to neuvěřitelné jakoby politik skutečně, který to dělá hrozně sofistikovaně. Ale v podstatě někteří lidi mají dojem, že se jim jako zlepšuje ten život za Andreje Babiše. Přitom statistiky říkají, mezinárodní statistiky, že jsme se propadli v žebříčku korupce. Propadli jsme se v žebříčku byrokracie. To znamená neuvěřitelná byrokracie. Jako například v počtu hodin, co firmy musí slepit. No, 330 hodin. No, myslím, že jsme předposlední od konce v Evropě. Znám je tuším jenom Rumunsko a snad Albánie. V počtu hodin, co musí každá firma splnit na to, aby splnila zákonné povinnosti ohledně byrokracie a účetnictví. Jo. A všechno se zhoršuje. V podstatě počet lidí na hranicích chudoby se zvýšil.
pod hranicí chudoby. Teď je to nějaký 940 nebo 980 tisíc lidí. Nebo 970 necelý tisíc milion, lidí. Ano. Necelý milion lidí. Zvýšil se ten počet. Mimochodem zvýšil se taky počet lidí, já jsem to měl teďka v projevu ve sněmovně, počet vyloučených lokalit sociálně. Teda ne, že on pomáhá, a to nemluvím o Romech. Mluvím i o sociálně slabých jako občany české jako národnosti. Jo. Takže ne, že se zmenšil počet těch sociálně vyloučených. On se zvýšil počet i sociálně vyloučených lokalit, kde tyto lidi žijou. To znamená všechny parametry, co koukáte. On řekne, zvýšil se o pár stovek důchod, ale už zapomene říct, o kolik se tady zdražilo i jako nejenom díky zdražování, ale i kvůli inflaci. Jo, takže v podstatě méně, v podstatě stěží nula, nula pojde. Jo, to znamená, to už neřekne. A v podstatě ty lidi mu to věří, já nevím, že si nevidí do té kapsy. Já jenom doplním. Každý to pozná, když chodí pravidelně nakupovat, jak se, aniž by se cokoliv někde řekl, jak se zvedají ceny různých základních potravin a nic se o tom nepíše, nic se o tom nehovoří, ale zas to se hovoří, že se přidá důchodcům, že se přidá pár korun a když to opravdu spočítáme, tak v podstatě na tom ti lidi budou hůř. Ale ono je to velice, já tomu říkám štrosí politika, protože ty lidi, kteří zrovna nejsou mezi tím milionem, těch opravdu pod hranicí chudoby, tak oni zatím mají co dát svým dětem do večeři, tak je jim dobře. Oni neuvědomí si, že sem každý den dovážíme tisíce migrantů, aniž by se o tom řeklo jedno slovo. Například německá autobusová dopravní společnost Flexibus, zelené autobusy, tak denně vozí z Rakouska, který se toho strašně rádo zbavuje, vozí migranty sem do Prahy na Florence a ti lidé, a to nám tady potvrdil šéfredaktor časopisu Šifry Milan Vidlák, který tam byl dvakrát a viděl, jak ty lidé, plný autobus, a já jsem ho viděl na vlastní oči taky, se rozeběhnou a vědí, kam mají přesně jít. Jo? Ty lidi už se od ty Prahy nedostanou nikam pryč, no, ty tady zůstanou. No já vám musím dát určitě za pravdu, protože já bydlím už asi 15 let v Libni. U Ládví, stanice metra Ládví. A tam kousek od místa, kde bydlím, prostě řádově 200 metrů, je hotel Mazanka, se to jmenuje. Hmm. Je to třívězdičkový panelák, který vždycky sloužil jako ubytovna dělníků. Ano. Světe div se, skutečně poslední dva roky. Ale všimněte si, to je na okraji Prahy. Ano. Tam chodí celé rodiny kolem nás se prochází, zahalené hábitem od zora až dolů. Pozor, vousy prostě až dolů, muslimky zahalené. Ale to je na okraji Prahy. To znamená, v této ubytovně. Tady máme. To, jako kde se vzali ti lidi? No. To je na okraji Prahy. Jo, a celé rodiny tam chodí, dokonce i s kočárkama. Oni bydlí v tom hotelu. A nejsou to turisti, to je zcela evidentní, že jo. A vůbec nevím, co dělá policie, kdo o tom ví, jako kdo to vlastně je. Protože Andrej Babiš tvrdí, že vzali dvakrát 12 migrantů z migrační krize. No jenom já jsem jich tam viděl mnoho desítek. Přesně na vlastní oči, jenom v tomto jednom místě, že se volně prochází, no mají celé rodiny, skutečně bílý hábit až dolů i ti muži. S plnovou sem a s nějakým tím s takovou muslimskou čepicí. No. A k tomu úplně zahalená manželka, třeba 5 dětí s nima. Jo. A to je opravdu neuvěřitelné. Moje Arabši a všechno, to znamená já, který tam bydlím skoro, já nevím, 20 let, tak to jsem se nikdy teda jakoby nenadal. Že tohleto vlastně v podstatě takovýhle návštěvníky bude mít v okolí a nikdo neví, kdo to je. A oni se budou chovat velice slušně, nebudou agresivní, nebudou nic dělat. Dokud jich tady nebude 3-5%, pak začnou dělat to, co dělají ve Francii, to, co dělají v tom. A co říkáš, ty mapě, s kterou nakreslili muslimské bratrstvo, mapa Evropy roku 2020, kde bylo až po naše hranice napsáno, že to je muslimský chalifát. No tak já jsem tu mapu neviděl, ale vůbec bych se tomu nedivil. Protože se podívejme na uplynulý víkend tureckého prezidenta Erdogana v Německu. Německu, ano. Prostě úplně bezskrupulózně, to je prostě jiný stát úplně, tak on jde otvírat velkou mešitu prostě v Německu. Německu. No jo, dobře, tak si tam šel něco otevřít.
Ale tak vezmeme to do opačného gardu. Tak si představte, že nějaká křesťanská země nebo někdo by chtěl postavit křesťanský kostel v Saúdské Arábii. Nejenom, že mu to nepovolí, protože to nejde, že ho tam postavit. A protože tam v podstatě nejde postavit, že to je státní náboženství, ještě je to v podstatě ta nejtvrdší verze. A i kdyby to postavili, tak si představte, že by tam přijel třeba, řeknu, německá kancelářka Merklová nebo někdo, nebo americký prezident, otvírat tam křesťanský kostel. To vůbec nepřipadá v úvahu. Nejenom, že křesťané nejsme tak expanzivní, že jo, a jsme mnohem smířili, protože křesťan není tak agresivní náboženství, mělo svůj vývoj, že jo. Takže to taky ti zastánci islámu a migraci, když mi píšou, ale křesťani taky dělali křížové výpravy. No moment, to je právě rozdíl mezi křesťanstvím, prostě katolíky a křesťany a islámem, že islám ustrnul. Islám ustrnul a v podstatě, protože ten výklad neumožňuje vývoj. A křesťanství se někam posunulo, takže... Jenom jedna technická, když se dělali křížové výpravy, tak to byla původně křesťanská země, kam se implementoval islám. Přesně. A ty křížové výpravy tam bránili křesťany, přesně, svatý hrob, takže přesně, tam neudělali křesťani útoky na přesně islám, ale bránili svůj území, svůj náboženství. Ale to je v historii v současné době. No mimochodem ještě jenom řeknu, teďka chystáme ten zákon o zákazu islámského zahalování, mají s tím právníci trošku problémy, protože samozřejmě je to komplikovaný návrh, takže doufám, že to během podzimu předložíme, tak jak jsme slibovali. Pořád nám ve sněmovně leží ten zákaz propagace islámu, islámské ideologie. Prošlo to už prvním čtením, ale na jaře, a nějak se to tam protahuje, tak teda ani dneska zase skončila už program schůze, nehlasovalo se to, další schůze začíná tuším až 23. října. To znamená, jsou tam tendence nám to odložit nebo zamítnout, protože prostě ty ostatní strany, včetně hnutí ANO, prostě v tomto ohledu velmi lavírují. Tak prostě uvidíme, jak to bude fungovat. Máme tam i další naše zákony, že jako třeba hmotná odpovědnost politiků, že o který prostě hejtmanů, ministrů, a uvidíme samozřejmě, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já jsem chtěl jenom říct na závěr naší první hodinky povídání, potom budeme po přestávce pokračovat, tak jsem se chtěl jenom zeptat na ještě jednu velice důležitou věc, co se týče těch komunálních voleb. Stalo se vám někdy, že byste měli problém s kandidáty, kteří se nechali napsat na kandidátku s tím, že by tam někdo byl dopsán, tak jako to mají kandidáti teď? Tak problém se nám stal, já nevím, já těžko dokážu posoudit jako detaily, ale... Já jsem znova opakuju, já jsem říkal už posluchačům, ano, že, si, Pirátů to vím, že si dělají ty kandidátky u všech stran místní organizace, nikoli vedení strany. To je důležité, aby si nemyslí, že předseda třeba Tomio Okamura ví o každém členu. To je nesmysl. No tak my máme 209 kandidátek po celé republice a kandiduje za nás téměř 5000 lidí. No. Takže to samozřejmě není vůbec reálné, protože my jsme velké hnutí, 13 000 hnutí, takže opravdu ty počty jsou z tohoto pohledu obrovské a opravdu nemůžu znát daleka všechny naše členy a naše podporovatele. Ale bych je rád poznal osobně samozřejmě, aby jsme se seznámili, aby jsme mohli co nejblíž spolupracovat. Ale chtěl jsem říct, že nám se staly podobné věci a proběhlo to i médii, nicméně oni to je potřeba sledovat můj Facebook, protože nám se stala jiná věc, jo? Protože poté, co lidem přišly volební lístky do schránek, tak začalo být některým našim lidem na kandidátkách vyhrožováno z okolí, protože jejich okolí zjistilo, že vlastně kandidují za SPD. A bohužel se nám stalo, že se několik jednotlivců leklo. Jo. A na základě toho, že se leklo, protože jim prostě vyhrožovali, tak nám odstoupili z kandidátky. A to je špatné. A jsou to úplní jednotlivci, je to, já nevím, třeba dohromady 5 osob třeba, jo. Ale, nebo 5, nebo takhle nějak, to je prostě, je to ve velmi malém počtu. Ale tak prostě je prostě to okolí, je prostě vystrašilo. Já dám třeba příklad, ale to je příklad už asi 3 týdny starý. Příklad, bylo to, myslím, město
Stříbro, nebo tam někde to bylo v Moravskoslezském kraji, teď přesně nevím. Stříbro je na západu Česka. Pardon, ne Stříbro, tak no prostě... Někde na... Bylo to v Moravskoslezském kraji, kdy nám paní, starší paní, nám podepsala vlastnoručně přes svědky dva dokumenty, prohlášení kandidáta a ještě něco, že bude kandidovat, nebo takový nějaký dokument. Ano, já jsem taky osvědčil. A normálně fandí prostě všechno jako podepsala. Řekla to doma. Dozvěděl se to syn, který ale v tom městě má od ODS, nebo snad i on je v ODS, má zakázky pro svou firmu, podnikatel. On se vylekal, že přijde o ty kšefty, který má od stávající radnice, když zjistí jeho fouzovká kamarádi, že jeho maminka kandiduje za SPD. Takže proaktivně řekl mamince, že nesmí kandidovat, jenže ona mě napsala na kandidátce. Ještě zavolal na novu, aby o nás udělali negativní špinící reportáž, že jsme někoho dali na kandidátku a sfalšovali jsme podpis a že tam nechce bejt. Nova za mnou přijela. Já jsem to přeprověřil a zjistil jsem, že skutečně i před několika svědky nám ty dokumenty, ta maminka skutečně, ta starší paní podepsala s tím, že nám fandí všechno a ona byla jenom na místě jako na doplnění kandidátky, na nějakém nevolitelném místě vzadu. Jenom by se měl plnou kandidátku. Že ti, co jsou na volitelných místech, tak ty všechny známe, to jsou naše členové pochopitelně, anebo jsou s námi už delší dobu, ale jsou to členové a tak dále. To je pochopitelně, jo? My máme kvalitní kandidáty, takže to máme všechno pod kontrolou. Ale no, a teď mi volali znovu a chtěli udělat špinící reportáž do hlavních zpráv. Tomio, já bych to nechal po přestávce. No, ale možná bychom to asi neutli, abychom řekli tu pointu, aby to nebylo nic negativního. Tak, no, jenže, takže Nova za mnou byla, já jsem řekl, no jo, ale paní si musí dávat tím pádem pozor, když dokonce dva dokumenty podepisuje, jo, a i před svědky, že prostě za nás, že nám prostě ráda doplní kandidátku. No, paní se hlosvědomí, jo, a pak sama zavolá na tu novu, že si to rozmyslela, že na nás kandidovat bude, protože prostě nám fandí, jo, a prostě nedala na toho syna, tím se ta situace uklidnila, ale Nova stejně tu reportáž odvysílala s tím, že tam dala pravdivě ale moje vyjádření, že teda paní by se měla teda, nebo kdokoliv jiný rozmyslet, co teda podepisuje, dokonce dva dokumenty podepsala. Ano, dvakrát se to. A že my za to nemůžeme, ale chtěli nás pošpinit zase. Ano, jasně. Jo, přitom my jsme na to vůbec nemohli a nakonec paní z nás kandiduje, jsem za to rád, že sebrala tu odvahu a prostě odolala prostě to nějakým nátlakům. To znamená, takové a podobné tlaky, poté, co lidé dostali volební lístky do schránky, tak prostě jsou vyvinuty od politické konkurence na rodiny a podobně, aby za nás jej nekandidovali a někdo prostě, určití jednotlivci, vím, že podlehli, někteří se snaží teda to nějak tam dávat nějaké zástupné důvody, protože prostě mají třeba nějaké osobní problémy s tím, nebo jim třeba vyhrožují zaměstnání. No, já vám řeknu, že to má k demokracii hodně daleko. Ne naši kandidáti, ale to, že tady se vyvíjí, to je normální nástup, to je prostě neofašismus. Ano. To je neuvěřitelný. Já to zažil. To takzvaná demokratická, to není... demokratický blok předvádí a jejich příznivci. To je neuvěřitelný. Úplně na závěr před přestávkou, budeme ji potom to prodloužíme. Na posledním zasedání zastupitelstva jsem byl osočen bývalým předsedou ČSSD a místostarostou bývalým, že jsem dovolil kandidovat za SPD a ještě na prvním místě a že by mi nejradši rozbil hubu. No, vidíte, jak se chovají. A já na to mám pro posluchače jenom jednu výzvu. Přijďte k volbám. My, oni na nás takto a my jim odpovíme demokraticky. Volbami. My jim odpovíme volbami. Přesně tak. Oni ničí plakáty, mají násilné výzvy. Jo, to jsou ti rádoby, to je ta demokratická, to ufozovka, demokratický blok a ti piráti a všechno, ta ODSka a hnutí ANO a tak dále. A my SPďáky vyzýváme k jedné věci. Ne, abychom něco opláceli. To SPďák nedělá, jo, aby jsme se snižovali takovým věcem. SPďák přeci odpovídá tím, že to máme tvrdé voličské jádro a SPďák už dvakrát ve volbách odpověděl tím, že
je naučený v úzovkách v dobrém slova smyslu jít volbám a odpovědět vysokou volební účastí naší. Tak, jo, jo, a ukázněným to, že si uděláme čas a půjdeme prostě volit a to je naše odpověď. To je naše demokratická odpověď. Takže přijďte v pátek. Pozor jenom na to vyplňování toho volebního lístku, tomu bychom se možná taky mohli malinko pověnovat. Budeme se tomu věnovat. Jo, protože tam u komunální voleb je komplikovaný vyplňování volebního lístku. A právě proto, že a to je důležitý moment, o kterém bych taky v druhé části rád mluvil. Ano. Tak my si teď dáme 4 hodinky pauzu, aby si to měl dojet a dopil to občerstvení a potom budeme pokračovat. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám předsedu hnutí SPD Tomia Okamuru. Dobrý večer. Tomio, vítej. Dobrý večer. Tak vážení posluchači, teď bychom se měli popovídat s Tomiem o způsobu hlasování, protože to je v komunálních volbách. U Senátu to je jasný, tam se zaškrtává jeden kandidát. No on se ani zaškrtává, tak tam se vkládá jenom volební lístek. Jenom volební lístek. S tím kandidátem, ani se ano, každý má to, tak se nic nezaškrtává, protože tam preference nejsou, to je přímá volba. U komunálních voleb jsou v každém městě, v každé obci na jedné plachtě může být oboustranně potištěná všechny zúčastnivší se strany a hnutí. Pro všechny voliče SPD je nejlepší rada ta, aby zaškrtli před názvem, je tam kolonka, křížkem hnutí SPD. Uvedu příklad. Když byste si vybírali z různých stran, tak dostane ten člověk, co ho zaškrtnete, jeden hlas. Ano. Když zaškrtnete celou kandidátku SPD, dostane tolik hlasů, kolik je tam členů na té kandidáce. Například, jestliže má zastupitelstvo 21 lidí, je tam 21 kandidátů, tak zaškrtnete celou stranu, dostane SPD 21 hlasů. A to je velice důležité, protože každá strana a hnutí bez ohledu na preferenční hlasy napříč stranami musí získat víc jak 5% všech odevzdaných hlasů. Takže tím, že byste vybírali třeba kandidáty 3 z SPD, ostatní z jiných stran, tak by SPD dostalo jenom ty 3 preferenční hlasy. Takže nejlepší je zaškrtávat celou stranu, je to tam na to kolonka před tím názvem SPD, tak dostává tolik hlasů, kolik tam je kandidátů. Přesně. No. Tak navíc tam není potřeba, pokud zaškrtnete celou stranu, celý SPD, není potřeba zaškrtávat preferenční hlasy, protože se k ním nepřihlíží. Ten hlas dostali všichni. Takže preferenčními zaškrtáváním hlasů se k tomu nepřihlíží, tak tě nijak nepomůžete. Takhle to no, tedy je. No, to jsem chtěl právě zdůraznit, když to shrnu, že stačí vlastně dát jenom jeden jediný křížek a to před názvem strany a tím získáme maximální možný počet hlasů. Jak se začnou křížkovat jednotliví kandidáti, tak je to v podstatě ztrácíme. Ano, ztrácíme proti konkurenci. Samozřejmě. To znamená, přestože třeba se vám na té kandidáce někdo konkrétně líbí, je potřeba to vydržet, bych řekl. A nedat mu ho konkrétnímu kandidátovi, ale opravdu dát jeden jediný křížek před ten název naší strany, aby to byli všichni jinak v podstatě my ztrácíme a konkurence těch hlasů bude mít víc toho celkovýho součtu hlasů. Tak. Jo, takže jeden jediný křížek na celou komunální kandidátku stačí před název strany. A nikomu jinému. Nikam jinam. Jeden jediný křížek pouze před název SPD. Tím se nejvíc... A to je maximum hlasů pro SPD. Tak. A jinak vždycky budeme ztrácet, když to bude jinak. A teď už tady máme první telefonát. Tak slyšíme se. Dobrý večer, přeju panu Kapalovi a konečně panu Tomiu. A právě tohle jsem si vypisovala a to jsem se chtěla na to ptát, co teď říkáte. Tak vám moc děkuji, že jste to řekli, tak zaškrtneme jedno. Celá rodina vás, pane Tomio, budou volit. I Květuška je přece kandidátkou u vás, ano. Taková Vietnamka, no jestli jste si... Ano.
Mě nevím, ona vám píše nebo tak. No a jináč potom já mám strach, protože tyhle Hitleři tam budou chtít udělat to ANO, ČSD, Piráti, Topka, KDU, KSČ, STAN, Zelení a neziskovky si budou chtít udělat podvody. Já jsem všude volala, právě kvůli tomu jedné plachtě jsem volala a nemohla jsem se dovolat jenom do Ostravy jednomu z SPD, že co ten na to říká, já mám už stresy úplně, že se bojím, že jedna jediná, to neexistuje, jedna jediná plachta, všichni tam. Takže děkujeme. Je vás, paní Jirenko, je vás hrozně moc, abychom stihli na všechny. Děkuju moc. Děkujeme. Ano, já se právě děkuju moc za podporu. A co týče těch podvodů, proto se jsme se snažili mít co nejvíce lidí, aby náš zástupce byl ve volebních komisích. Bohužel se nám nepodařilo všechny volební komise obsadit, což se ale nepodaří žádný ani velký parlamentní straně. A samozřejmě tam, kde máme naše lidi ve volebních komisích, tak ti to musí hlídat, spočítat opravdu hlasy, dohlídnout na spočítání hlasů SPD. To hlídat, a pak to porovnat. Podvody, jo? No, když budeme mít našeho člověka ve volební komisi pohlídá to, tak to dost dobře nejde. Protože náš člověk by si měl poznamenat počet hlasů, který jsme dostali. A následně si ho za tu hodinu porovnat si to, ono je to tam velice rychle, na stránkách www.volby.cz, což jsou oficiální stránky Českého statistického úřadu. A tam si vlastně přímo porovná ten náš člen volební komise, zdali ten počet hlasů pro SPD, který byl počítán v tom, přímo v tom volebním okrsku, tak zdali vlastně odpovídá tomu počtu hlasů, který byl potom zaznamenán na Českém statistickém úřadu. Jo, takže tady lze přímo udělat tu kontrolu a jinak je to potřeba okamžitě hlásit. Ale tam, kde nemáme svého člověka ve volebních komisích, tak je. Koda, no. Jinak dělám, já dávám ten jeden křížek, celá rodina, ano, to poručím a napiš, řeknu jim to a dáme vás tam všechny. Děkuju, díky, naschledanou, děkuju, naschledanou. Tak my jdeme hned na SMSky, protože jich je tady taky hodně. Tak abychom co nejvíc jich vybrali. Hezký večer. Pane Kapale, pozdravuji pana Okamuru, přeji mu a nám všem, aby SPD výrazně v komunálních volbách uspěla. Jsem volič SPD a posluchač Svobodného rádia a za vlast v případě potřeby položím i život. Jsem připraven na vše. Vlado Trebua. Tak to je, není otázka, ale děkujeme moc. Děkuji mu za krásnou zprávu a přeji, ať se vám ve všem hezky daří. Děkuji moc. Teď mu opět telefon a já to budu střídat. Jeden telefon, jednu SMSku, abych byl spravedlivý, protože se telefon netrhne. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jana. Já vás zdravím, pane Kapale, dobrý pana večer. Tomia Okamuru. Dobrý večer. A chci říct jednu věc, pokud dojde k nějakým podvodům, tak ne v těch volebních komisích, ale cestou na ten statistický úřad. Protože já v té komisi pracuju x let a vím, jak tam jeden na druhého dáváme pozor, aby všechno bylo v pořádku. Není tam ten jeden zástupce sám za sebe a většinou ty lidi jsou, řekla bych, nestranní. A jsme rádi, když to spočítáme, všechno v pořádku, výsledek prostě odejde a co se s ním potom děje cestou, jako při posledních volbách, co jsme zažili, že najednou nešli počítače a najednou panu Kalouskovi naskákali hlasy, tak to ty volební komise neovlivní, jo, asi takhle. Takže já bych vůbec neměla strach z volebních komisí, tam je to všechno v pořádku. Já ostatně jsem členkou SPD, jo, takže jako můžu říct, že skutečně ty komise pracují poctivě a svědomitě. Je to otázka prostě, jestli to nechtějí zmanipulovat jiní lidi, kteří jsou na vyšších pozicích, ne my. To je všechno, co jsem chtěla říct. Všechny vás zdravím. Děkuji vám. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Tak to tak bylo v podstatě řečeno tak, jak si to myslíme my taky. A já si myslím, že bychom měli, nebo vy poslanci byste měli tlačit na změnu volebního zákona v jednom tom, aby byly občanské kontroly, to znamená zástupci politických stran ve všech institucích, kde se s těmi hlasy manipuluje. Ale to je na další diskuzi. Ano. Vemu další telefon, SMS-ku teďka, protože je žádná SMS.
Zdravím vás oba a mám dotaz ke kampani. V České Lípě pošta šíří leták s názvem Volební rádce, kde na jedné straně urážlivě Fracek Kecálek aparátčík říká nevolit tyhle lidi a na druhé straně dejte hlas těmto lidem. Jde mi o to, jestli je v pořádku, že pošta může šířit leták bez označení autora. Pošta je komerční firma, která se řídí s zákony této republiky a žádný zákon této republiky neříká, že na poštu může dát roznášet letáky jenom určitá osoba. On tam nemusí být podepsaný, ale když zadává a platí tu akci, tak tam jeho podpis existuje. Takže a pošta zase ale musí dodržovat toto tajemství. Takže to je v pořádku. No je to samozřejmě hrozný, ale je to prostě tak. No. Je to tak. Bohužel. Takže další. Pane Okamoro, jaký je podle vás rozdíl mezi tradičními marxisty a takzvanými neomarxisty, tedy správně řečeno neoliberály? Víte o tom, že právě velká část hlasu pro vás přichází od pronárodní, zdůrazňují pronárodní levice? Je třeba to rozlišit, oddělit a správně vysvětlovat, snad jste si toho vědom, Petr Dětkas. No tak samozřejmě, že si to vědom jsem, tak právě proto jsem to doufám tady vysvětlil detailně, co mám na mysli v tom úvodním vstupu. Takže samozřejmě jedna věc je být pronárodní a to, že druhá věc je samozřejmě být odnárodněný a prosazovat ty názory, které jsem tady, jejichž příklady jsem tady dával, to je něco jiného a samozřejmě těch pronárodních občanů a podobně jsme rádi, že nás podporují a samozřejmě si to velmi vážíme. Tak dobrý večer, jsem volitel a velký podporovatel SPD a teď mám dost velký problém s kandidátkou do Senátu na Opavsku. Přímo s panem doktorem Bierským. Jak jsem zjistil kandidaturu, volal jsem do Opavy na SPD ohledně tohoto pána dost předem, protože tento člověk není vhodným kandidátem, který špiní dobré jméno SPD, a to je napříč politickým spektrem. Není to jen můj názor, protože tento člověk je nelidský a nebudu zprostý. Ztrácíme tím body v našem kraji, Viktor. Tak já musím říct jednu věc, že já jsem slyšel zase spoustu názorů opačných. Já ho neznám, protože pan doktor Bierský je známým lékařem v Opavě. A není to ten, promiň, ale není to ten, co tam láká na leták arabské bohaté zákazníky do svých vazní. Ne, to není pan doktor Bierský. Jo, a to není pan doktor Bierský, to je něco jiného, ale i k tomu se vyjádřím klidně. Pan doktor Bierský byl léta zastupitelem i ve městě Opavě, jsem se dozvěděl. Dokonce on byl zastupitelem za ODS v minulosti. A pan Stanjura, který je z Opavy, předseda poslanec klubu ODS, mi tuhle říkal, že nám ho závidí dobrém, protože je to kvalitní a vzdělaný kandidát, který byl přínosem, bohužel se ODS odešel, protože prostě nesouhlasil s politikou ODS, naopak souhlasí s politikou SPD, ale to až po nějaké době. Ale já ho blíže neznám, já jsem ho viděl dvakrát, třikrát, čtyřikrát, ale byl jsem tam na kampani, tam právě na Opavsku a sami od sebe mi cizí lidé říkali na ulici nebo na těch setkáních, aha, on u vás bude pan doktor Bierský, jako jo, k němu chodíme jako k lékaři, protože on vodním lékařem, že jo? K němu chodíme, výborné, jako to jste udělali dobře, toho známe. Takže já jsem těch kladných reakcí měl obrovské množství, musím říct, žádný desítek. Jo, už jsem zaznamenal kladné reakce na tohoto kandidáta a musím říct, že toto je první negativní, takže teď nevím tedy, jak to tedy jakoby pojmout, ale já myslím, že to rozhodnou voliči v pátek a v sobotu a dostal jsem obrovské množství, nebo v desítkách jsem dostal kladných reakcí, což teda už je co říct, že vám lidi napíšou, že ho znají a že k němu chodí a že je to kvalitní lékař a že je na ně hodnej a tak dále. Vy jste mluvil o jiném našem kandidátu do Senátu, což je pan Kufa, což je obvod, volební obvod Karviná, to je lékař, také lékař, protože my v SPD máme kvalitní kandidáty, máme lékaře, máme vysokoškolské pedagogy, takže tím jsme samozřejmě úplně vyvrátili ty fámy, že snad SPD nemá vzdělané lidi, je to samozřejmě nesmysl a už to nesmysly utichly po té, co jsme představili naše kandidáty, jak do komunální voleb, tak do senátní voleb, to tady šířili Piráti vždycky a šířili to ostatní. Jo. A tam je něco jiného. On pracuje jako lékař v lázních. Jo? A on nahrál video jménem těch lázní, kde zve také arabské klienty, arabské klienty do těch lázní, aby se přišli léčit, ale ne, aby tady přišli pobývat. Jo? Přeci já nejsem taky proti, aby se měli turisté z celého světa.
No tak ať se tady poznají a tam tady utratí peníze, ať naši lidi mají kvalitní práci, ať potom odjedou a nešíří nám tady islám. Jasně. Jako, ale nechápu, co je na tom špatného. Já jsem se sám byl podívat několik arabských zemí, byl jsem v Egyptě, byl jsem ve Spojených arabských emirátech, byl jsem v Ománu. Taky jsem navštívil mešitu, což je ta známá fotografie z bývalou přítelkyní, kterou překrucovali všechny tyhle ty prolhaný média od nějakých těch lidových novin a Piráti. No víte, to přesně naopak, já jsem se cíleně v Londýně, jsme se šli s bývalou přítelkyní podívat do mešity. Ne, že to zatajuju, oni se snažili říct, jak to, že ten, kdo je proti islámu, šel navštívit mešitu. No, ty jsi vůbec bláznili, ty lidi. No samozřejmě jsem tam šel, abych to poznal na vlastní kůži, jak to tam funguje. A hnedka u vchodu nás oddělili. Oddělili nás bývalou přítelkyní, takže ona nemohla jít se mnou. Ona se dívala přes nějaký mřížky jenom z boku do toho prostoru mešity. A hned jsme si řekli potom, ahoj, tady je diskriminace hnedka z kraje. Žena je míň než muž, jako jo, žena se musí zahalit, já můžu normálně. A na vlastníku jsem poznal tu neuvěřitelnou nerovnost a diskriminaci, kterou ten islám přináší. To znamená, je to přesně naopak. My na rozdíl těch populistů, kteří ani neví, o čem mluví. Jo, já se jdu vždycky osobně podívat, osobně se přesvědčit, pokud možno, popovídat si s těma lidma a tak dále. Stejně jako mi vyčítali tyhle ti Piráti a tyhle ta KDU, ČSL a tyhle ty ODSky a nevím co všechno tí ano. Jak to, že jste hlasovali pro to, aby Česká republika se zrušily sankce pro obchod s Íránem? No, tam obchodují všechny západní země, vydělávají obrovské peníze, prodává tam Boeing letadla. A my jediný jako poslední blbci tam obchodovat nebudeme s Iránem. No vydělejme na nich přeci, vydělejme na nich peníze, ale prodejme jim tam naše technologie celky. A jako, ale v žádném případě, ať nám tady u nás neříží islám, využijme je, exportujme naše produkty, ať máme peníze. Ať si islám provozují ve svých zemích. No jasně, takže tyhle ty, to jsou vysloveně takové kampaně pro hlupáky, antikampaně proti SPD, pro hloupý voliče. Mně to připadá, že je to pro nějaký nějaký mladý feťáky od Pirátů, kteří prostě rádi takhle jsou extremisticky uvažují a pořád prostě šíří nenávist jako ti jejich voliči. Oni šíří neuvěřitelnou nenávist vůči nám a vůči druhým. Tak prostě mají takovýhle pseudoargumenty. Takže já jsem chtěl jenom říct, že pan doktor Kufa, náš kandidát do Senátu, tak Karviné, to, že zve chytře, aby se tam přišli léčit ty arabští klienti, ale i západoevropští a podobně, pojďte se sem vyléčit s nějakou, nevím, jestli tam ortopedický choroby, nebo já teďka nejsem informován těch lázní Darkov. My vás poléčíme, zaplaťte nám komerčně a pak odjeďte. No co je na tom špatného? Přeci problém by byl, přijďte sem, zůstaňte u nás. A my vás budeme platit. My vás budeme platit, šište nám víru, my jsme k tomu, klidně si postavte mešitu, klidně se tady roztahujte to, co je představují vlastně, prosazují všechny ostatní strany, kromě SPD. Ale my nejsme přeci, my nemáme nenávist vůči Arabům. Já nejsem, já mám rád lidi. Já si dám i arabský jídlo třeba, jako když je přijel ochutnám nějaký ten kuskus nebo humus, nebo co jsem to tam měl. Rád jsem to ochutnal, nějaký chléb pita, poznal jsem, co to je, mi to chutnalo, ale to přeci já nejsem nenávistný člověk, já nejsem rasista, já nejsem xenofob, my nejsme rasistická xenofobní strana. Ne, my se bojíme oprávně. My chceme bezpečí a pořádek, my nechceme sociální pnutí, my nechceme žádnou expanzivní ideologii tady, jo? Chceme tady mít Čechy bílé. No, ale pakliže s náma bude chtít jednat nějaká arabská země, rád se z těch politických jednání zúčastním, naopak, aby jsme to měli pod kontrolou, aby jsme věděli, co a jak a co se chystá, nebo co nabízí, co ne. Jenom hlupák by se otočil zády a byl úplně bez informací. Je to přeci úplně jinak. My jsme přeci chytří pragmatici, jako a jdeme za svým programem a za svou věcí. Tak zdravím, Franto, můžete hovořit. Dobrý večer, já vás taky zdravím. Zdravím i Tomia Okamuru. A já jenom bych chtěl říct něco tak trošku pozitivního. Jo. Novinky 27. září napsali průzkum CVVM, účast 1141 respondentů, ano 30%, SPD 5%, ale na té samé stránce anketa čtenářů, účast 33 458 čtenářů, má ano 25% a SPD 27,2%, tak ať nám to tak dopadne. Děkuju. Až nám to tak dopadne, děkuju. Já jsem to viděl taky, Franto, ano. Děkuju moc za tu zprávu. Ono, agentura CVVM, všichni víme, že je to agentura ČSSD. Ano. Už dlouhá léta. A CVVM jenom vzpomínám s úsměvem, jak ve volbách v roce 2013 mi dávali ten týden, co byly volby v říjnu 2013, tak v pondělí mi dalo CVVM 1,5%. A náš výsledek ten stejný týden, v sobotu, kdy se počítali hlasy, byl 6,88 vážení. Čtyřikrát víc. A to CVVM je totálně propojený se kamarádičkou s těma
takzvanýma mainstreamovýma médiama hlavníma, to jsou ty iDnesy a Český televize a ty Hlídací psy a Deník referendum a Echo a Forum 24, placený prostě Sorosovýma fondama, to tam taky najdete často u těch webů, že tam mají i napsaný přímo tam mají zkrátku OFS, OSF, Open Society Fund, což je Soros, že jo, za to nestydí, že jo. No a oni právě schválně prezentují tyhle ty zmanipulované a podvedené průzkumy. Podle našich průzkumů, podle našich zkušeností, byl vždycky nejblíže našemu skutečnému výsledku byla agentura SANEP. SANEP, ano. Jo? A to ještě předtím, než jsme jí zaplatili peníze, já to tady netajím, to proběhlo, že opět to bylo překroucena tato informace. My jsme si od nich totiž nechali dělat naše marketingové průzkumy, vlastní průzkumy, kdo nás volí, struktura našich voličů, aby jsme přesně měli přehled, kdo nás volí, kdo nás nevolí, jaký lidé s jakým vzděláním, z větších měst, z menších měst, z obcí, abychom se mohli konkrétně zaměřit tam, kde jsme třeba slabší nebo kde máme rezervy. A ty sluníčkářský média to zase lživě prezentovali, že si snad platíme. Přitom agentura SANEP se vždycky trefila do skutečného volebního výsledku nejblíž ze všech agentur. A právě proto, že se trefili jak v krajských, tak ve volbách do sněmovny, že jo, nejblíže skutečný výsledek, tak po volbách, protože v krajských volbách se nám trefili nejblíž, tak jsme oslovili před volbama do sněmovny, aby nám udělali sociologické průzkumy, protože to je sociologická agentura, kde, jaká je struktura voličů SPD a tak dále, jak jsem to říkal. Takže jsme rádi, že ty jejich průzkumy se opět trefily a ještě jsme byli úspěšnější než předtím. No a samozřejmě tyhle ty probruselský média to strašně štve, že SPD spolupracuje s nějakou agenturou, která nám dělá právě dobrý sociologický průzkum na základě, který jsme fakt taky, je to jeden z mnoha důvodů, proč jsme úspěšní, že jo? A nelže. Že jako, a nelže a víme, kde se přesně zaměřit, kde máme rezervy, kde máme ještě více informovat občany o našem programu, protože třeba nejsou tak konkrétní skupina třeba občanů, není ještě dostatečně informována, náš program se k ním třeba nedostal v dostatečné míře. A je to hrozně rozčiluje a zas nás pomluvají, jo. Takže já vám řeknu, to je taková žumpata politika, ale my to nevzdáme, já jsem plný energie, nevzdáme to, posilujeme je náš čím dál víc, takže ať si doslova trhnou nohou, když to řeknu. My prostě SPďák přijde k volbám, SPďák má demokratické metody, my jdeme za programem a pomalu o listě. No. Ještě máte něco, Franto? Ne, mějte se. Děkujeme, na své. Tak to, já vemu další SMSku. Dobrý večer do studia. Kdo je podle SPD v parlamentu nejvíc vlasti zrádný strana? Piráty nepočítám, díky, Michal z Brna. Tak z Piráty počítá asi, že jsou tu vlastní zráci, tak kdo další? Já bych řekl, že těch stran je tam víc. Ale kdo je nejvíc? Tak podívejte se, já nechci dělat laciný soudy opravdu, jo. Takže třeba podívejme se na, já bych, ať si posluchač udělá, prosím si udělejte obrázek sami, pojďme si teda znovu jenom zrekapitulovat velice krátce hlasování v Evropském parlamentu, jak hlasovaly české politické strany v Europarlamentu ohledně sankcí proti Maďarsku. Ano. Sankce proti Maďarsku. Maďarsko, ano. To totální zrada na Maďarsku, místo aby V4 držela při sobě. Maďaři dělají nejodvážnější vlasteneckou politiku, protiimigrační vlasteneckou. Vypořádali se i s těmi politickými neziskovkami velice odvážně. No a kdo hlasoval pro sankce pro Maďarsko? Poslanci hnutí ANO. Poslanci ČSSD. Výjima pana Kellera, pana profesora Kellera. No, ale on je nestraník. On je nestraník. Jo, takže... Za ČSSD. No, jo, on byl tenkrát zvolen a úplně se odrodil, takže oni se na ně teďka stěžují hrozně, že hlasuje jinak. Ano. Jo, takže už kandidovat nebude za ně, protože už není jejich, že jo, takže to přeci víme, že má už spočítaný ty dny, že? Ano. Takže myslím, že to můžeme nechat u mého vyjádření, že poslanci ČSSD, takže poslanci ČSSD, poslanci TOP 09, STAN nebyl tam ještě někdo? Jo, a takhle to bylo. Tak, to byl ten Europarlament. Co se týče České poslanecké sněmovny, tak se podívejme, kdo v podstatě tady v minulosti například prosazuje třeba podporu konkrétně sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Jsou to opět tři strany. Pozor, možná byste čekali, že budou se tady navážet jenom do KDU ČSL. Ne. Na sjezdy sudetoněmeckého Landsmannschaftu jezdí poslanci tří stran. Ano, já vím. Jsou to poslanci KDU ČSL, ČSSD a TOP 09. Jo, to znamená, zajímavý je, že ani předsedu KDU ČSL, ani místopředsedu pana Bartoška, bývalého místopředsedu sněmovny, kteří pořád o nás říkají, jaký jsme nějaký fašisté a já nevím co. Zajímavý, že ani jednoho z nich jsem neviděl na ani jednom pietním aktu.
Posluchači, co sledují můj Facebook, ví, že já se každý měsíc se pravidelně účastňuji různých pietních aktů na uctění památky obětí fašismu a nacismu. Ani jednoho, představte si, zástupce KDU ČSL, ani jednoho politika, ani řadového poslance, jsem ani jednou neviděl na pietním aktu na uctění obětí fašismu a nacismu. Ani nebyli, prosím vás, ani v Lidicích nebyli, ani v Terezíně nebyli. Teď jsem byl v pondělí na pietním aktu na Masarykově nádraží, kde jsme uctívali obětí teroristického řádění sudetoněmeckých henleinovců. No samozřejmě, že tam nebyli. Jako samozřejmě, že tam nebyli. Tam nemůžou být. Jo, jako to vlastně henleinovci vyhnali Čechy, Židy a další protinacisticky smýšlející lidi z pohraničí českého. Takže právě na tom roce 38 na Masarykovo nádraží v Praze přijížděly plné vlaky těchto lidí vyhnaných prostě těmihleto Pomnichovu. A nikdy jsem tam neviděl zástupce KDU ČSL. No abych je taky viděl třeba v Lidicích, jenom připomenu, že na vyhlazení, na vyvražďování českých občanů Lidic, včetně dětí, dohlížel K.H. Frank. Ano. K.H. Frank, který byl určen, osobně tam byl. Osobně na to dohlížel, na to vražení. A K.H. Frank byl člen známý a exponovaný člen sudetoněmecké strany. To znamená, to je vlastně zrada, když se mě ptáte, jako tohle to, že otevřeně se bratříčkovat ze stranou, kde členy sudetoněmeckého Landsmannschaftu byli prokazatelní fašisti a nacisti. A tihle ti politici mají ještě drzost říkat o mně, že popírám holokaust, přitom jsem nikdy nic takového nepopřel. Jo, to je neuvěřitelný, jako ta TOP 09 KDU ČSL a ČSSD, jo. A oni tam chodí proaktivně na ty sjezdy. Sudetoněmecký Landsmannschaft, jeho členové, dodnes pochybnují Benešovy dekrety. Jo, to není opravdu legrace. A hlavně, prokazatelně členama i zakladatelama i členama byli nacisti a fašisti, kteří přímo se podíleli na myšlence konečného řešení české otázky. Což znamená vyvraždění a vyhlazení českého národa. Jako jo. A tyhle členové těch třech stran mají žaludek na to takovýmhle způsobem mluvit. Jo. To znamená, chtěl jsem jenom říci, že teď jsem tady dal příklady různých hlasování, kde si sami můžete udělat obrázek, zdali to je vyhovující přístup, nebo to není vyhovující přístup. Stejně, my jsme třeba chtěli, dám ještě třetí příklad, já bych mi mohl dát nekonečně, protože v té sněmovně jsem. Hlasovalo se třeba o té zbraňové směrnici. To je směrnice z Evropské unie, aby nás v podstatě Evropská unie postupně odzbrojovala. Odzbrojovala naše legální držitele zbraní, mezi které já taky patřím už více než 15 let, jsem ve sportovním střeleckém klubu. Že jo? Takže já nestřílím jako myslivec, nebo nestřílím si pro zábavu. Jsem sportovní střelba, já střílím na ty létající terče, to jsou takzvaný holuby, trap se tomu říká, v disciplíně. Je to jako olympijská disciplína, máme tam i dva olympijské vítěze, že? Za Českou republiku. Zase, my jsme chtěli, aby to bylo předřazeno na program, ne, aby to bylo odloženo, aby to bylo odloženo z programu schůze, aby to tam nebylo. No kromě SPD, tuším, všechny zbylé strany hlasovali pro to, aby to odloženo nebylo. Jo, to znamená, prostě tohleto, že se servilně chovají k Bruselu, jo, nebo inkluze si vemte, inkluze ve školství, no to je normálně úplně protičeský program, který z nás má udělat, prostě zprůměrovat nás do nějaké beztvaré masy. A tak dále, tak dále. Takže tady si můžete udělat obrázek samozřejmě. Tak Pepo, teď můžete hovořit. Dobrý večer. Zdravím posluchače Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím vás, vážený pane Kapale, a to je lepší nakonec našeho váženého pana předsedu, zdravím Tomia. Dobrý den, zdravím. Tome, no, jak si tě řekl nakonec, mohli bychom o tom mluvit hodiny a hodiny a hodiny, co se u nás děje, ale já chci jenom, já volám z toho důvodu, že chci podpořit hlavně tebe, celý SPD, a chci i ty, právě to říkám těm lidem, kteří třeba jsou nespokojení a pořádají ty demonstrace a tak dále. Lidi, opravdu je důležité se spojit, podpořit SPD, protože žijeme v parlamentní demokracii, bohužel ne přímý. A ta přímá je jenom tím, že budete volit SPD. Takže děkuji moc a Tome, ty můj Tome, držím ti moc palce nezdej, nikdy se nemůžeme vzdát. Ty si zved prapor a ten tvůj prapor ponesu vedle tebe.
pokud bude tady mezi námi a SPD. Dobrou noc. Děkuju moc za hezkou zprávu. Já bych tomu dodal, podívejte si jednu věc, jo. Já nejsem rozhodně bez chyby. To, kdo mě zná, tak ví, že mám spoustu chyb. Jsem taky občas prostě, mám toho tolik, nebo každý den, že někdy jsem neklidnej trošku, někdy taky rychlejš mluvím, než ani ne, než přemýšlím, protože já to řeším tolik, že prostě se snažím přemýšlet, mám na každý přemýšlení, každý věci, dneska ve sněmovně, to je pořád je člověk pod médiama, našima poslancema, členama, pořád se řeší kampaně, já řeším od marketingu po návrhy zákonů, po vyjadřování ke všemu možnému. To znamená, jsem taky člověk plný chyb, někdy se třeba i nedokážu usmát, ale moc jako třeba, že už jsem opravdu vyčerpaný třeba takhle, ale v každém případě já zase prosím o určitou schovývavost, že nejsem nějaký prostě superman, snažím se jenom jít za tím programem. Sami víte, že i některý třeba že někdy třeba byť se snažím sebe víc, tak prostě někdy třeba i někomu odseknu, taky mi to pak líto, to jsem taky zjistil, že třeba když už na mě mluví prostě třeba 30 lidí najednou a už je to moc dlouhý a já potřebuji někam dál a už jsem to třeba vysvětlil a ještě se mě na to ptá popátý někdo, tak já už řeknu, prosím vás, já už fakt nemám čas na tohle, to já musím jít už dál a pak je mi to jako líto, jo, ale nemůžu se rozkrajet, takže taky prosím jako trpělivost. Na druhou stranu jsem rád za to, co jsi řekl, protože přestože nejsme bez chyb, určitě i v našem programu jsou rezervy, jsme hnutí, který já jsem založil spolu s tisíci, v podstatě nás tisíce členů, že jo, různých povolání a musíme mít prostě trpělivost, ukázněnost, musíme mít vzájemnou ohleduplnost, vzájemně se respektovat v tom, že nikdo nejsme ideální, ale jdeme za tou jednotnou myšlenkou a přesně je to, že my jsme zatím v parlamentní demokracii. To je zastupitelské, bych řekl. Jo? Takhle, přímá demokracie taky parlamentní, že jo? Je taky ale zastupitelské demokracie. Ale zastupitelské, to znamená, ano. A co to znamená, bych jenom doplnil, já bych tě jenom doplnil malinko, že přesto, že nemusíte se všem se SPD souhlasit, a proto to tady takhle dlouhosále vysvětluju, tak v podstatě nelze drolit cíly. Protože v podstatě v té zastupitelské demokracii se dostane v podstatě s tím naším programem nebo s tím letím v podstatě jenom jedna strana všude přes 5%. Jo, to za hlas pro kohokoliv jiného je v podstatě už propadlej. Jo, protože v podstatě všechno potom přibydou vlasy těm jiným stranám s jiným programem. To už bylo vidět v loni v parlamentních volbách. Jo, což je právě přesně to úskalí zastupitelské demokracie, že musíme být taky trošku velkorysí, takže prosím i vás o velkorysost, i se všema chybama, co mám a co má SPD. Snažíme se na maximum a prostě musíme táhnout za jeden pro vás. A vidíte to i na další struktuře třeba těch senátních kandidátů, kde jsme si neuměli ještě před 2-3 rokama představit, že bychom tam měli tyhle ty lékaře, advokáty, vysokoškolské pedagogy, ale i hasiče a prostě s vysokoškolským vzděláním třeba a tak dále, tak dále. Prostě, jo, a ty lidi se přidávají čím dál, i Láďa Jakl, výborný. Prostě nedokázám si představit, že si od vidění se známe třeba 10 let, že by třeba Ladislav Jakl se rozhodl pro SPD, protože to je taky velký krok, jak to dopadne, jak to dopadne. Prostě inteligentní lidi prostě s jasnou kariérou a jdou za náma, ať je to bývalý ministr zdravotnictví a ředitel psychiatrické léčebny v Bohnicích Ivan David, ať je to bývalý 6 let vedl generální ředitel vězenské služby, expert na bezpečnost, potvrzený českým státem Luděk Kula a další, ale i třeba náš kandidát, kde teda je těžký obvod proti panu Drahošovi, pan Kocman na Praze 4 celý život dělal na nejvyšším kontrolním úřadu auditora proti korupci, auditora vlastně veřejné správy rozpočtu proti korupci, takže odborník celoživotní a dneska dělá v Centru pro regionální rozvoj České republiky tu samou práci. To znamená expert úplně par excellence pán, který je odborníkem na audity veřejné správy z toho, aby tam nebyla korupce, aby se vlastně neutrácely peníze nějakým neúsporným způsobem. Takže my máme i tyhle ty jména, které nejsou známí, jsou to ale vzdělaní experti prostě, kde kdy okamžitě můžeme nasadit, když bychom konečně byli součástí třeba budoucnu vlády, na pozice náměstků, na pozice všechno, kteří sednou a jenom pokračují ve své odborné práci. A to je radost to vidět, jak po těch 3 letech, co existuje SPD, nebo 3 až 4 roku, jak se nám nabalují lidi, takže začínáme být opravdu čím dál lépe a lépe připravení převzít tu vládní odpovědnost. Ještě lépe, než tomu bylo před půl rokem,
kde já sleduju s radostí ty naše senátní kandidáty, které jsme si všechny poznamenali, protože proto, aby si pochopitelně někdo nás mohl někde zastupovat, tak je nejlepší, když projde volbami u nás. A nemusí být čas zvolen občany, protože to máme těžký, ale víme, že už nastavil ten krok, víme, že už je náš, víme, že už se s tím identifikoval i veřejně a víme, že s ním tím pádem 100% můžeme počítat. Ať je to volb, buď je, nebo je naším členem, jo, nemusí kandidovat. To je samozřejmě ten první krok, že jo, proto, aby nás někdo někde mohl zastupovat, že víme, že opravdu SPD, že je nás, že se k nám otevřeně přihlásil, že jo. To byste se divili, když jsme jednali o vládě, o naší účasti ve vládě, což je škoda, protože jinak už by tady jsme spoustu změn mohli třeba dokázat, že od těch zákonů, ale dobře, skončili jsme v opozici, tak kolik za mnou chodilo různý bývalý náměstků jiných politických stran? Že by hned chtěli tohleto. Já jsem říkal, ne, prostě předpokladem je, že budete v SPD. Vy se nejdřív tam musíte přihlásit. Jak můžete mít lukrativní pozici, když nejste náš? To takhle nejde. My máme naše odborníky a vy se můžete mezi námi profilovat přeci. Jo? Takže protože aby si tam někdo pak dělal nějaký kšeftíky pro jiný politický strany, jo? A tak to my nemůžeme dovolit prostě. Že jo? My ho musíme znát, toho člověka, a vědět, že je náš, že mu můžeme věřit. Tak mám tady SMS-ku, protože teď byl telefonát. Dobrý večer, pane předsedo. Co říkáte Jourové a jejímu nápadu regulace médií, Ivana, především internetu? Prosím vás, paní Jourová, je to vidět, jak i lidi, který, když jsem je viděl ve sněmovně před těma 5 lety, než se stalo eurokomisařkou, tak člověk, který měl relativně zdravé názory, já jsem s ním mluvil i zkrát, že ona byla i ministryní pro místní rozvoj, tím pádem pod ní spadal cestovní ruch, jo, já jsem dodnes ještě budu měsíc už jenom, budu ve vedení Asociace českých cestovních kanceláří agentur, už nebudu po 15 letech nebo po kolika kandidovat, protože to bohužel při své práci politické už nestíhám. Nicméně paní Jourovou jsem měl příležitost poznat blíže. A byla to tenkrát žena, sice proimigrační, probruselská, ale takhle měla celkem jako normální názory, sice v té základní linii jsme se neshodli, ale to, co z vás udělá ten Brusel, všimněte si toho. To, co z vás udělá toho 500 000 měsíčně, to, co z vás udělá to, že jste obklopený tím Junckerem a tím Frostatem, to je ta frakce ALDE, ve které je hnutí ANO, to je nejvíce probruselská a proimigrační frakce v Evropském parlamentu. Vlastně po ovoci poznáte je. Na tomhle tom vidíte, kam Andrej Babiš nasměroval ve skutečnosti v Evropě své hnutí. Že jo, jako, jo, totálně prostě nejvíc probruselská frakce prostě, jo. Jo, a tady prostě nás opí rohlíkem, mě ne, protože ty informace mám, ale jako se voličem, že ty nejvíce je to frakce ALDE v Evropském parlamentu, že jo. A nebo většina lidí to neví prostě, jo. Ale, no a paní Jourová, s ní se stal normální eurofil. Normální Junckerův prostě, to je prostě na vlasti zrádce. No normálně názory, jak prostě Juncker a Merklová. Já k tomu nemám co dodat. To prostě je, ta prostě neprosazuje svobodu a suverenitu České republiky. Neprosazuje ani demokracii pro Českou republiku. Ona prosazuje prostě diktát Bruselu, diktát velmocí. Ano. Jo, ona nemá problém s tím, aby to rozhodovalo Německo a Francii většinovým hlasováním ty věci. No je to prostě otřesný. Ano, ona to i řekla, že ona nezastupuje Českou republiku, ale Evropskou unii. No, což bych si nedokázal představit, že já bych řekl, i kdybych byl eurokomisařem. Vždycky bych řekl, já zastupuji Českou republiku. Přesně tady. Tak. A pojďme se bavit, jo? Ale co je to? Co je to? Ona je Evropanka jako národnost Evropanka? Hmm. To je přesně to, k čemu my absolutně tohleto odmítáme, protože to není návod na prosperitu České republiky. To je ten můj oblíbený příklad, jako když ta mistrovství světa ve fotbale bude hrát tým Evropy A s Evropou B, Evropa C s Evropou D. Jo, ve finále se dostane potom Evropa F s Evropou Z. Tak komu vlastně divák fandí? To je jedna věc. A hlavně dovede to ty hráče k maximálnímu výkonu, když se vůbec neidentifikujou, že nehrajou za Francii, že nehrajou za Itálii. Přeci ta zdravá soutěž a korektní soutěž těch národů, to dělalo Evropu silnou. Tady právě vznikaly ty nejlepší výsledky. Že jsme dokázali takhle soutěžit spolu. Ne beztvará masa nějakého pseudo-evropského, nějaká uměle vytvořený evropský národ, se kterým se nikdo neidentifikuje. To je sen těch globalistů. Ale to není návod na prosperitu České republiky. Jo, naopak, to je návod na degradaci a na vlastně vymření České republiky, vymření našeho národa. Tak, telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Velice vás zdravím, pane Kapal. Dobrý večer. Velice zdravím předsedu Tomiho Okamuru. Velice moc.
jsem ráda, že můžu položit dotaz. A chtěla jsem jenom říci, vlastně jak tam bylo hovořeno o tom, že teď, jak tam ten lékař zval do těch lázní ty jaksi návštěvníky, co by muslimy. Tak jenom mě to trošku zarezonovalo, že přesně takhle pragmaticky to začínalo v Teplicích, tím, že se zvali vlastně do lázní a já jsem tam zrovna teda shodou okolností v létě byla opravdu v tom Beethovenu a ono to je teda docela katastrofální, byť tam teda nechávají peníze, ale jestli to všechno, jakoby jestli za ty peníze prostě neplatíme mnohem víc. No moment, ale já bych to uvedl na pravou míru, jo, teda když už se tedy ptáte. On je vedoucím lékařem v těch lázních. On není majitelem. On není ani manažerem. A on zve nejenom arabské klienty, ale zve i klienty z jiných zemí. Pozor, jo. To znamená, on jako vedoucí lékař celých lázní, to znamená, je to odborník na slovo vzatý, známý lékař. Jo, to je vedoucí lékař celých lázní. Jo, to znamená on dostal od majitele jako podle všeho prostě úkol, že jako vedoucí lékař by měl natočit pozvánku pro klienty z různých zemí, že jo, to jsou všichni na různý zahraniční klientů, na českou, že jo. A jedna z těch pozvánek byla, že on je zaměstnanec, tak to na to, a jako je to i pro ty arabský klienty, který by se tam měli léčit. No tak jako nezlobte se na mě, tak jestli je někdo vedoucím lékařem Vlády Darkov, on to vysvětloval i v médiích, jo, že v žádném případě samozřejmě nechce a v životě by nenahrál, pojďte k nám žít, nebo šište tady islám. To by nikdy takový s tím nesouhlasí, že souhlasí samozřejmě s námi a je za SPD. Ale když je vedoucím lékařem ve zdravotním zařízení, je to jeho zaměstnání, tam zaměstnanec, je to jeho práce, jako jo, tak přeci on tím, že tam zve klienty, aby to zařízení vydělávalo peníze, aby se tam chodili léčit lidi a zase odjeli, jo, tak já si myslím, že je to na té, tak jsem zvědavý, kdo z vás, kdo má rodinu a chce mít práci, by tedy to řekl, by tedy neobsloužil teda jakoby klienta nebo arabského turistu, který si sedne třeba v Praze do restaurace, je turista, v hotelu zaplatí, podívá se na památky, zase odjede. Přeci, jako já opravdu nejsem rasista, jako xenofob. To je potřeba potom být asi, aby takový lidé, tím neříkám, že si to pochopitelně víš, jo, to je, my jsme na stejné notě, ale prostě, my prostě nejsme taková strana, jo. My jsme strana, která nám je jedno, kdo je jaké národnosti, nám je jedno, kdo je jakého vyznání, jenom nechceme, aby tady nějaké expanzivní názory nám tady někdo podsouval, aby jsme se tomu museli přizpůsobovat, když u nich to třeba dělat nemůžeme. Jo, já si taky u nich chci dát teda v Saudské Arábii pivo, nebo si tam projít v plavkách a nejde to. Takže tahle ta nevyváženost je prostě jasná. Takovouhle segregaci, takovýhle segregační náboženství nebo ideologie my tady prostě nechceme. Jo, a dokud oni nebudou taky postupovat vyváženě a demokraticky vůči nám, tak jako není řeč. Ale znova opakuju, já nevidím jediný důvod, proč třeba já bych jel třeba někam na jednání, jo, třeba, a jediná letenka, kterou bych měl k dispozici a byla volná a já třeba potřeboval jet, mě v červnu zemřel tatínek, jo, jako v Japonsku. A teď si vemte, já jsem tam jezdil úplně náhle, já jsem tam třeba najednou se to zhoršilo, já jsem za dva dny musel být v Japonsku. A teď si vemte, že jediná volná letenka, která by byla, tak by byla třeba Emirates, jo, anebo ománskýma aerolinkama, který lítají z Prahy a pak se dá letět do Japonska s nima, jo. Takže vlastně podobně jako by někdo mohl přistupovat k doktoru Kufovi, tak by mi někdo mohl vytknout, jak to, že jsem letěl arabskýma aerolinkama, zaplatil jsem jim peníze, přestupoval jsem v Kataru, anebo přestupoval jsem v Dubaji, a jak to, že jezdím do arabských zemí. Teď je to blbost, vážení. Jako nebuďme tak upjatý. Přeci nikdo tady nechce islám. To, že, ne, to už neříkám jako vám, jako já samozřejmě, my si rozumíme, jo, ale prostě jako lidsky a tak dále, protože jsme na stejné notě jako ideové, že jo, to jsem pochopil. Jenom říkám, nepřeháníme to v tom, přeci to, že se někam podíváme na dovolenou do Egypta, nebo tam ještě lepší příklad, jo. Neznamená, že podporujeme islám. No prostě mám děti, chcete s nima k moři, no tak prostě využijete jejich zařízení, odpočinete si tohleto, naopak se ještě podíváte, jak to tam funguje, na dovolenou si tam jeďte klidně znova i do Turecka, i do Egypta, ale přeci to neznamená, že tady přeci podporuji islám, nebo podporuji nějaký prostě takovýhle myšlenky. To přeci není pravda. Jo, to je, jako jste chce na dovolenou, tak někdo má svoji práci. Ano, kdyby náš kandidát řekl, podporuju
podporu islám, islám je v pořádku, prostě si tady klidně roztahujte někde koberečky a choďte si tady zahalený, tady někde, jo, a zůstaňte si tady a stavte si mešity, no tak to by nebyl asi v SPD už sám od sebe takový člověk, jo, a když je to dělá svojí práci, stejně tak, vemte si, že třeba zahalená muslimka tady upadne na ulici a dostane infarkt, tak půjdeme kolem ní? No, omlouvám se, plivejte po mně, nadávejte mi, ale já budu první, kdo se zeptá, jestli něco není a zavolám jí sanitku. Vy to přeci není pravda, je to člověk jako každý jiný, jo, ale rozhodně se jako dál budu samozřejmě do určité míry, jako samozřejmě nebudu souhlasit ani s tím islámem, s ničím, vůbec se mi nebude líbit, že to je za zahlení, ostatně my ten zákon připravujeme proti to, aby byl zakázaný islám z zahalování, ale přeci nepůjdu dál, když někdo skolabuje na ulici jenom protože zahalená vábitu. Já zase to fakt nemůžeme přehánět, jako jo, to přeci SPďáka nenaruší jako ideologicky, anebo myšlenkově, aby jsme byli jak zvířata, to přeci zas nemůžeme, jo, nebo aby jsme tady bláznili. To pak bychom byli fakt extrémisti, že jo, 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 když řekneme všechno arabský a všechno to ani do letadla nepůjdu tohleto a radši na mě ani nešahejte, radši na mě ani nekoukejte, radši ani nechoďte vode u mě blízko. Jasně, můžeme mít strach z toho, jestli třeba pod tím něco nemají, nějakou bombu, nebo nevím, co se stalo v západní Evropě, ale to už jsou nějaký, to samozřejmě chápu, ale globálně řečeno, přeci jako chceme, aby ten svět fungoval nějak přátelsky. Já vím, že se to vysvětluje třeba těm radikálním muslimům těžko, nevysvětlíme jim to, protože tady ani nechceme pochopitelně, ani ten islám tady nechceme, a nejenom radikální. Takže, paní Věro, díky za zavolání. Ale možná jsem to vysvětlil trošku postrbatě, jo, ale... Omlouvám se, nechtěla jsem nějak rozporovat jako... Ne, já jsem to pochopil, já jsem se tady trošku rozhodnil. Ale v podstatě jsem se jenom chtěla takhle no to jasně. Jako naťuknout. Tak jo, díky vám za zavolání, nashledanou. Děkuju. Já jsem s panem doktorem jim mluvil a samozřejmě mi je to absolutně tak, protože, je přesvědčen. Že jo, takže to... Protože už máme po 22. hodině, poslední dotaz tak dám poslední dotaz tím, protože nás čeká, vidíš. Dobrý večer. Dotaz, nemáte, pane Okamuro, nějaké bližší informace o umisťování takzvaných migrantů? Tady se promená po městě takový 30-letí chlápci, nikdo vám pravdu o počtu těchto lidí neřekne, sociální z koalicí lžou a mlží, lidé začínají mít obavy o to, co se tady děje. Mimochodem, pan Kufa odmítnul, netušíme proč, spolupráci s Českým rozhlasem Ostrava v rámci předvolebního klání. Měl šanci podpořit SPD s volebním programem a nevyužil jim veřejném prostoru. Proč? Víte o tom vůbec? Hezký večer, Marian K. Tak vážení, já se panu doktoru Kufovi nedivím a řeknu vám proč. Já jsem taky odmítl opakovaně žádost Českého rozhlasu Radiožurnál o veřejné vystoupení před volbami a vysvětlím vám proč. Protože nám bylo řečeno, aspoň teda mně bylo řečeno, že dostanu 3 otázky a budu na ně odpovídat, ale do pořadu, do vysílání se vystříhá pouze 20 vteřin nebo 30 vteřin na odpověď. Umíte si představit, co by Český rozhlas s odpovědí, když by to také sestavoval, udělal? No. Úplně opačnou záležitost. Já jsem se ptal, zdali to bude živé vysílání. Nebude. Tak jsem odmítl. Panu doktoru Kufovi se taky nedivím. Já se úplně taky nedivím, teď asi jako není tajemstvím, že já do Českého rozhlasu nechodím. Ano. Já tam nechodím a výjimku dělám jednou za 3 měsíce, kdy opakovaně tisková mluvčí přeprověří, že se jedná o dotaz na zákon a skutečně jenom krátkou větu řeknu, že se jedná o konkrétní zákon. Ano. Že to, co jsem si zažil v Českém rozhlasu, Českém rozhlasu na stanicích, kde moderátoři, jeden se jmenuje Kubičko, druhý se jmenuje Vávra. Já říkám jména, abyste věděli, že je to tak, tak to prostě je. A my už jsme na ně samozřejmě právníky poslali, už to řeší, jo. Který normálně za veřejný koncesionářský poplatky říkají extremistická SPD, nebezpečná SPD. Co si to dovolujou v českém ve veřejnoprávním rozhlase? My jsme parlamentní strana a jenom protože oni podporují Piráty nebo TOP 09 nebo koho, jo. Takovýhle strany, tak normálně dělají volební kampaně, antikampaň za veřejný peníze v Českém rozhlase. A já, když jsem v minulosti párkrát do toho rozhlasu šel, tak všech ostatních kandidátů, naposled jsem šel už do vysílání Českého rozhlasu před sněmovními volbami, už je to rok, jo, jo, jako v nějak, že jsem šel do jejich pořadu. Všech ostatních kandidátů, lídrů parlamentní strany se ptali na program. Mně celou dobu
Jo, se ptali na tunelování Úsvitu, no, na to, jestli nejsme xenofobové rasisti. No, no, no. Já jsem tam zoufale argumentoval, že přeci policie mě prošetřila, je to i na internetu, její vyjádří policijní mluvčího, i vyjádří státního zástupce, že to byla pomluva, že jsem nic neudělal, ani jsem nevytuneloval nic, všechno je to točili na bílým. Celou dobu mě točili na těch otázkách, jsem se tam vytočil. A pak to video z toho rozhlasu, ty piráti všichni roztočili po, po internetu, měl to 100-200 sledovaností a začali mi říkat, pitomi, jo, on tam tohleto, jo. To znamená, tyhle ty kampaně, to je tak zrůdná stanice, to je takovej povl, který jsem nikdy neviděl, vážení. Já bych tam nikdy už nešel do pozoru, taky jsem tam nebyl od té doby, protože oni si vymyslí pomluvu, kterou zveřejní kamarádi, třeba novináři z Lidových novin nebo těch Forum 24, Šafr a tak dále. Prostě úplně pro bruselské bací média. Potom, oni jsou chytrý totiž mediálně, potom oni řeknou, no tenhle ten server a tenhle ten server nebo iDnes psalo o vás to a to, můžete to vysvětlit? Takže oni si vymyslí kamarádi článek, který to jakoby zlegitimizuje tu otázku. Ano. Takhle se to dělá, vážení PR. Já jsem PR 20 let, jo, jako, takže přesně znám ty metody. A potom vy to vysvětlíte a oni řeknou, ale to jste nevysvětlil úplně přesně, můžete nám to vysvětlit ještě a takhle. A třeba jste pozvali na 15 minut, z toho 10 až 12 minut vás točí pořád na ty otázky. A stejně jako jestli jste viděli pořád interview ČT, kde jsem po dlouhé době pozval to měsíc panem Takáčem, tak pan Takáč na to přepískl, takže jsem viděl, tam je 1000 na negativních reakcí, jako na tom YouTube, přehrál to tuším asi 100 000 lidí, který mě pořád točil na otázce, jestli, co si myslím o rasismu a jestli nejsme extrémní strana. My nejsme na žádném seznamu extrémních stran. Nikdy nikdo nebyl se SPD obviněn ani odsouzen za nic. Jako žádný zná, já jsem nebyl nikdy obviněn z nějakého rasismu, ani náš... A žádný rasismus tady neexistuje. Tak a oni podsouvají mi, jo, jako jo, podsouvají mi, jako kdyby jsme byli rasistická nebo extrémní strana a já se pořád musím hájit a vysvětlovat to. Zatímco toho piráta Bartoše, když tam je, nebo toho Gazdíka, takhle se ptají na program, tak mě pořád skáčou do řeči a pořád mi dávají tyhle ty vykonstruované otázky. To znamená, divák, který to vidí, tak má vlastně dojem finálně, že oni jsou profesionálové opravdu, jo, že ten Okamura dělá něco nepatřičného, že je to nějaká třeba nahnědlá strana, že je to nějaká strana se špatnou atmosférou. A tohle vám pořád podsouvají takovýhle jako... Říká se tomu jakoby, podprahové ovlíňování mysli. Tak, jo. A nikdy se mě nezeptají na otázku, si všimněte. Pane Okamuro, jaký jste prosadil zákony zatím? Pane Okamuro, jaký chystáte zákony? Pane Okamuro, co si myslíte o téhle události? Jako se ptají jste, co si myslí o tamtý? Abych mohl říct něco politický, pro nějaký politický stanovisko, nějaký náš program, nějaký náš návrh na řešení problém. Nikdy se mě nezeptají to, že jo, jaký je váš třeba na důchody, nebo na invalidní důchody, nebo na exekuce. Nikdy se mě v českém rozhlasu na to nezeptají. Jediný, kdo se na to zeptá, no tak je vlastně Mirek Soukup na TV Barrandov. Proto ho taky nesnáší, tahle ta česká tohle, protože Okamurovi dává prostor vysvětlovat program. No jako samozřejmě Svobodné rádio také. To znamená, já jsem jakoby chtěl říci, že ten český rozhlas, vy třeba to myslíte v dobrém, že mohl dostat prostor. Já jsem u toho nebyl teda, jo, ale asi to tam třeba vyhodnotili takhle, jo, na Moravskoslezské radio. Český rozhlas to dělá zřejmě stejně. Ale já jsem se vám snažil vysvětlit, že to není, že získáme prostor a vysvětlíme stanoviska. Ne. Ty otázky budou jenom, říká se o vás, že jste rasisti, vysvětlete. Druhá otázka, říká se jako média o vás píší, že jste extrémisti. A třetí otázka bude třeba, já nevím jaká, jo. To znamená, nějaká média, že někdo napíše, někdo to. Takže v finále je pouze negativní, jo, pouze dehonestující, takže je mnohem lepší do takových médií vůbec nejít, jo. Jo, protože jak má náš člen vysvětlovat, že nejsme rasisti nebo extremisti xenofobové, když on opravdu není rasista, tak se to vlastně na to nemáte odpověď, jo, a pak se tam zakokne všechno a řekne si, helejte, oni to ještě převrátěj, on vlastně tam se zakoktává, protože se chce vymlouvat. Přitom jenom jako slušného člověka ho to překvapí, co to má znamenat, protože třeba v životě v českém hlasu nebyl náš kandidát, jo. Jo, takže já vám řeknu, já mám mediální praxi 20 let, ale nikdy jsem nezažil, až po vstupu do Evropské unie, od toho vstupu do Evropské unie, si vzpomeňte, tady začaly bujet ty politicky neziskové organizace, které jsou placený, jo, to je vlastně součást toho projektu Evropské unie, takhle to udržovat ze všech možných stran. A nikdy jsem nezažil takový zbuzování nenávisti. Já, který jsem byl v podstatě populární člověk přestupem do politiky,
Jo, já jsem byl letitým patronem Klokánku, prostě fondu ohrožených dětí, jo, sponzoroval jsem to, chodil jsem na besídky. Tak země jenom kvůli tomu, že mám vlastenecký názory, udělali nacistu, fašistu, extrémistu, xenofoba. To se naštěstí postupně vyvrátilo, už to přiživujou na internetu jenom ti piráti a vlastně ti to hlavně pořád přiživujou, snaží se to udržovat a teď neví co s tím, když Okamura byl asi na, už jenom letos asi na 25 aktech pro za oběti fašismu a nacismu, tak teď neví co na to říct, protože asi těžko tak můžeme... Tak to opakujou, jak idioti pořád dokážou, nic jiného nemá. Jo? Ale média už to přestali psát, protože to si protiřečí a to je prostě nesmysl, že jo. To znamená, já vám jenom říkám, že to je neskutečný, co se tady děje, vážení. To je normálně, mi to připomíná, to znamená knížek teda z filmu Nástup nacismu v Německu opravdu a Goebbelsovský propagandy. Protože jak je to možný, že já, který celý život pracuju, nikdy jsem neměl od státu ani sociální dávku, jo, nikdy jsem neměl ani dotaci žádnou veřejnou na podnikání, to, že jo, nikdy jsem neměl ani dotaci z Evropské unie, všechny firmy, já podnikám v cestovním ruchu, dovážím zahraniční turisty, že jo, do Čech, všechno daníme v České republice, nemám nic ani na daňových rájích. To znamená, já jsem nikdy nic nikomu neudělal, nebyl jsem odsouzený za nic, já jsem se neměl ani penále na finančním úřadu nikdy. Na rozdíl od ostatních stran, kde mají v každé straně téměř někoho odsouzenýho. I to stán ty starostové, no, Půta je tam ano, že, jako obviněnej, hejtman Libereckýho kraje, ano, že jo. Ano. Jo, dokonce kandidát na primátora v Praze za ODS, Bohuslav Svoboda, ten je nepravomocně odsouzený taky, že jo. A tak dále, hnutí ano, jak bysme, že jo, a tak dále. To znamená, jako já, který jsem nikdy nic nikomu neudělal, jenom žiju řádným spořádaným životem, tak jsem ty mainstream média země se snažil největšího vyvrhele. A člověka, který by tady ani neměl chodit po ulici. A naopak ti, co parazitují na systému, parazitují na veřejných penězích, tak ti si dělají úplně, co chtějí a jako plivou po nás vlastencích. Já mám řeknu... Protože se to zkrátka po celé Evropské unii nosí plivat na vlastenecké strany. Si proč. Já vám řeknu, že to je opravdu, takhle jsme si v 89. demokracii rozhodně nepředstavovali. A ti, co se v 90. letech zaštiťovali Havlem, zaštiťovali se demokracií, tak to si všimněte, že to jsou ti největší antidemokrati. Ty nejvíce plivou po nás s našimi vlasteneckými názory. A jsou absolutně neschopný diskuze. Ničej plakáty. Většině jsou poplivaný výlohy to našich kanceláří, který máme v krajských městech, kancelář SPD. Už po druhý rozmátili normálně sklo naší kanceláře v Třebíči na náměstí. Pachatel už je chycen, protože při tom druhém rozmácení se tam ten pachatel pořezal. Jo, a pořezal si ruku a musel naší nemocnici. Takže se samozřejmě chytil. Omlouvám, že se tomu oba dva smějeme, ale to je takový, prostě je to kriminální čin. No, jako, ale jo, je to hlupák. Jo, ale musí, já se tomu rád zasměju, mikrofon vykněte, protože jako ničit nám prostě majetek, jako ničit, že on to totiž prorazil pěstí a asi je špatně odhadl tloušku skla. Jo, takže já jenom říkám, agrese, jo, kolik máme na našich výlohách a našich plakátech samolepek Antify nalepených, jo, a na mých očích, že jo, samolepky Antify. Ničej prostě způsobují škodu, no ten nástup normálně jsou fašistické bojůvky, ale tentokrát jsou to bojůvky ve jménu Evropské unie, levicoví anarchisti a piráti a tak mladí sociální demokrati a tyhle ty různý skupiny, jo. Prostě to je neuvěřitelný, jo. Ale my to vydržíme, my jdeme dopředu, já jsem pevný, musím vás ubezpečit, že mi to nerozvyklá, že já jsem zvyklý, já už mám horší kůži. V každém městě, kam přijedu na kampaň, tak jsem obklopený spoustu skvělýma SPďákama, desítky, stovky lidí se s nima zdravím, jo, jako občas někdo si zanadává na mě, mě to v podstatě vůbec nemůže rozhodit, já jsem lídr a samozřejmě posilujeme a vidíte, že i program se nám daří prosazovat. To už je poslední, co bych snad ještě řekl, protože taky, jak jsi říkal, tak já už musím odjet. Už končíme pořád a vím, už máte jiný pořád. Tak si vemte, že ještě před 2-3 rokama, protože my jsme byli jediný s tím proimigračním názorem. Jo. Teďka, protože zjistili ostatní strany, že máme pravdu, tak díky našim hlasům a hlasům vás voličů i ostatní strany už více či méně museli začít být protiimigrační. Jo, vlastně, a to je zásluha SPD, jak se nám podařilo prosadit to díky úspěchu a díky našim voličům, že i jiný strany museli, sice lžou a překrucují aspoň navenek často, říkat tyto názory, protože zjistili, že už lidi prohlídli, že jsme je informovali i díky vám, i díky Svobodnému rádiu, díky televizi Barrandov. Takže se daří prosazovat ten program, ne že ne,
jako ty zásadní body prostě jdou prosazovat. Je stále víc lidí, kteří poslouchají televizi Barrandov, poslouchají Svobodné rádio, poslouchají názory SPD. A jak taky vyhrožují Mirkovi Soukupovi? Víte, mi to říká pořád. Ano. Normálně mu vyhrožují Mirkovi Soukupovi. Nejenom, že na něj pořád podává udání ty různý neziskové organizace, ale oni mu vyhrožují normálně na ulici. No. Jako potkají ho normálně, mu vyhrožujou. Takže to nejsem jenom já. On je miliardář a prostě majitel velké mediální skupiny. I na něj už si troufnou a už jdou normálně po něm. Jo, protože nesnesou, že je tady jiný vlastenecký názor. Názor, ano, přesně tak. Takže vážení přátelé, máme po 10:45 na Tomi a čeká řidič, tak aby tam nečekal moc dlouho. Tomio, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal při své vytíženosti čas. Znova říkám, kdyby ti to trochu vyšlo 13. října, když se ti nebude, třebaž nic se neděje, ale kdyby trochu to vyšlo na té velké dobré. Řekneme si v pondělí nebo v úterý. Já se teda přiznám, že já jsem od jara, jak víte a jak mnoho z vás ví, já jsem neměl ani jeden víkend volný. A já teda musím říct, že jsem to totálně nadopovaný vitamínama už poslední 3 měsíce. Já spím, dnes jsem spal 5 hodin a přesto mi 46 let, jako beru léky na tlak už teďka. To znamená, já po volbách si to vyhodnotím a rád bych odjel na 10 dní někam jako volno. Já jsem neměl ani v létě dovolenou. 3 roky táhnu SPD, nebyl jsem 3 roky na dovolený už. To znamená, to 13. je druhý den, druhý týden. Právě, on je to ten víkend hned po těch volbách, právě. Takže já, je to trošku nešťastný pro mě, protože je to ten první víkend po půl roce, který budu mít volný. Tak to necháme být, my budeme mít na jaře. Řekneme si v pondělí, v úterý. Já bych hrozně rád odjel na 10 dní, protože potom 23. zase začíná sněmovna. A já bych se dostal na nějaký volno, aspoň týdenní, třeba za měsíc a půl. A já už opravdu potřebuju vypnout, já jsem to dneska říkal Radimovi Fialovi, aby mě tady zastoupil třeba týden, 10 dní. On ví, že od rána do večera opravdu jezdím po celé republice, ještě i ty mediální tlaky a další, i ty zákony pořád jako tvořím, předkládáme. To znamená, říkal Tomio, musíš si odpočnout, potřebujeme tě ještě zase pro eurokampaň, to znamená, ta se blíží, to budou ty absolutně klíčové volby další. A já jsem vás chtěl poprosit na závěr pořadu, děkuju moc za skvělý dotazy, omlouvám se, že to bylo trošku delší ten pořád, ale prosím, vemte i příbuzný, známý, kamarády k volbám. Ukažme, že SPďák chodí k volbám, že je ukázněný, že máme pevné voličské jádro. To jsme ukázali ve volbách do sněmovny v těch krajských. To úplně vylekalo ty krajské volby, vzpomeňte, před těma 2 rokama, rok od založení SPD, úplně se zděsily média a politická konkurence, jak SPďák došel k volbám. Vzpomeňte, že jsme tenkrát po roce, co existuje SPD, jsme se dostali do 10 krajů. Jo, jako to byl šok prostě pro všechny a hlavně rovnoměrně po celé republice. Takže ona bude nízká volební účast, že jo, u těch komunálních a senátních voleb, protože je to vždycky nižší účast než u sněmovních. Takže tady, když SPďák přijde, volič SPD, přijde, jako vždycky byl zvyklý přicházet volbám, tak my můžeme udělat skvělý výsledek. Skvělý. Taky to protože věřím. Volič SPD, jak máme takový pevný program a takový hodně, řekl bych, jasný program a vyhraněný program, tak jsme mnohem víc názorově ukotvení než třeba takový ty voliči těch jiných mainstreamových stran. Teď v podstatě není rozdílu mezi programem KDU, ČSL, TOP 09, STAN a Pirátů už téměř. To je vlastně úplně stejný. Ani ČSSD, vlastně těch 5 stran má úplně stejný program. Jo, tam už není rozdíl. Není, to je všechno probruselský, všechno prostě vlastně pozitivní diskriminace, že jo. Protinárodní. No jako, ale i jako co týče těch třeba podpory, třeba oni souhlasí třeba s tím, aby se přidávali dávky nepřizpůsobivým skupinám obyvatel, ne aby se to adresně udělalo, podmínilo třeba pracovní minulostí čistým trestním rejstříkem, nebo aby děti neměly neomluvený hodiny ve škole, podmínka pro vyplácení dávek. My jsme tam osamocení s tím letím, protože oni hlavně, ať mají voliče úplně všech, a hlavně, ať každý se to všechno pomíchá, pracující s nepracujícíma, prostě, jo, ať prostě, jo, to ty elity, ať to tady řídějí. To znamená, tam v podstatě není rozdíl mezi tím programem, jo? Jo, proto oni mají třeba tak Piráti jsou na té vlně, že jsou noví, že jo? Takže tam to nadšení ještě, ale ty další strany mají problémy s voličskou účastí už, jo? Jo? Uvidíme, jak to dopadne. Takže přijďte k volbám, můžeme udělat a doufám uděláme stejně dobrý výsledek minimálně, jako jsme udělali dosavadní dvou volbách. Takže děkuju, udělejte si volno určitě a přijďte, vemte příbuzný, známý, babičky, dědečky, pojďme ukázat zase té politické konkurenci, že náš program opravdu má sílu. A že je nejlepší. Děkuju. Takže to byl dnešní Tomio Okamura. Já se s vámi, vážení přátelé, loučím
a přeji vám, ať se vám daří ten týden do těch voleb. No a my se zase uslyšíme zítra. Takže já se s vámi dneska loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.